Okay. The teaching I'm giving tonight Nauku, kterou dneska předávám, is to a great extent based on a teaching that Julian Kenorbu gave in the outskirts of Caracas in the 90s. tak je založena především na tom, co Namka Inorbu předával na okraji Caracasu v konce 80. let. Not all of it, but 90. perhaps most of it. Ne úplně všechno, ale většina z toho. And it's a little bit that teaching. He asked me to make a book with that teaching, and so he went into some details that I never heard him explain before. A týkal se to, že vlastně, aby se to udělala kniha a šel tam do takových detailů, které jsem od něho už potom znovu neslyšel. So we know that for there to be a Buddhist vehicle or a Buddhist path, it has to have a base, a path and a fruit. Víme, že aby něco bylo tou buddhistickou naukou, nebo tím vozidlem, tak to musí mít základ, cestu a plod. And the part of the path has to have a tawa, which we will explain later on, a gompa and a chöpa. A ta cesta musí obsahovat tau, gompu a čupor, k tomu už se dostaneme. Without these elements, there is no Buddhist path. Bez těchto prvků není ta cesta buddhistická. So we will explain the path, and fruit of Dzogchen. Takže budeme vysvětlovat tu bázi, cestu a plod Dzogchenu, which is quite particular because in all other vehicles the base, the path and the fruit are different. A je tam poněkud specifická, protože ve všech ostatních vozidlech tak ta báze, cesta a plod jsou odlišné. In Dzogchen, the base is the Buddha nature. V Dzogchenu ta báze je budovská přirozenost, podstata. As actuality, not as potency. Jakožto něco aktuálního, nikoliv jako něco potenciálního. That means that if the Buddha nature fully realized, it's not like a seed from which a tree can grow to bear a fruit. Takže ta podstata je plně uskutečněná, není to něco jako semínko, ze kterého teprve může někdy vyrůst strom, aby potom přinesl nějaké plody. But is the fruit perfect in itself and fully manifest? Že to plod je vlastně plně přítomný a manifestovaný. And this is so because the base, which is the Buddha nature, is non-conceptually and thus non-dually self-aware. A to je proto, že ta báze je nekonceptuálně a neduálně sebevědomá, nebo sama o sobě si se uvědomující. In the Mahayana we have explanations of the Buddha nature in the Tathagata Garbha Sutra. Tathagata Garbha Sutra, vlastně v Mahajáně máme vysvětlení budovské podstaty. And in particular the Ratnatra Vibhaga or Uttaratantra, Maitreya and Asanga. A vlastně tady to jsou ty názvy těch tanter, kde se to vlastně objevuje, nebo těch nauk. Give two examples. One of them is a seed, from which a tree has to grow in order to bear fruit. Tam jsou dva příklady. Jedno je, že to semínko, ze které musí dozrát, aby ten strom potom mohl donést plody. So the seed is the Buddha nature in that case. Kdy v tomto případě to semínko je ta budovská podstata. It is a fruit in potency, but it's not a fruit in act. Takže je to ten plod ještě jako jeho potenciál, ale nikoliv už jako aktuální projeven. The other example is the example of the sun and the clouds, which Rinpoche is always using for illustrating the Dzogchen teaching. A ten druhý příklad je slunce a mraky, což Rinpoche vždy používá pro ilustrování té nauky Dzogchenu. The sun is shining, no matter of whether there are clouds or there aren't. Kdy slunce svítí bez ohledu na to, jestli jsou mraky nebo ne. And that is Buddhahood in act.
což je to budovství už jako projevené nebo aktualizované v činu. If there are obstacles, temporary obstacles which obstruct the sunshine, like now, pokud jsou nějaké překážky, dočasné překážky, které zabraňují tomu průchodu toho slunečního svitu, jako třeba teď, that doesn't mean the sun is not shining. tak to neznamená, že slunce už nesvítí. If it is night, it doesn't mean the sun is not shining. Pokud je noc, to také neznamená, že slunce nesvítí. Okay, so the Buddha nature is enlightened. That's why it's Buddha nature. Budovská přirozenost je osvícená, proto je to budovská podstata. It's enlightened right now. Je osvícená právě teď. And this means that it is non-conceptually and hence non-dually self-aware. A tudíž je nekonceptuálně, tudíž neduálně sebe si uvědomující. Because non-conceptual and hence non-dual awareness of the Buddha nature is Buddhahood in act. Protože tady ta nekonceptuální a neduální sebe si uvědomování je to budovství projevené v tom činu nebo aktualizované. Okay, now in the Mahayana, Vajrayana and Dzogchen, we always have three kayas. V Mahajáně, Vajrayáně i Dzogchenu máme vždy 3 káje. Dharmakaya, which is Buddha mind. Dharmakaya, což je budovská mysl. Sambhogakaya, which is, it depends, it can be interpreted in different ways, yeah, but we could say it's Buddha energy and Buddha voice and Buddha luminosity. Sambhogakaya, která se může vykládat a může mít různé významy, ale řekněme, že je to jako budovská energie, budovský řeč, budovský hlas nebo budovská zářivost. And Nirmanakaya, which is Buddha body. A Nirmanakaya, což je jako budovské tělo. So, in Buddhahood, as we were saying before, the path is the Buddha nature, we already explained why. Takže, jak jsme vysvětlili, tak to cesta je ta budovská podstata, jak jsme už říkali. The path is different than in other vehicles. Ale ta cesta je odlišná než u jiných vozidel. Because the path is no more than the repeated manifestation of the Buddha nature or the repeated unveiling of the Buddha nature. Protože ta cesta je jenom opakovaným objevováním nebo odhalováním té budovské podstaty. And the fruit is when the Buddha nature is totally unveiled and veils don't arise anymore. A ten plod je, kdy ta budovská podstata je plně odhalená a nikdy se již nezahaluje, neskrývá. And that is so because in the base two ways of functioning are possible. A to je proto, že ta báze, tak tam jsou 2 možnosti, jak se může projevovat nebo fungovat. In the Northern Treasure, it is clarified that this is not truly in the base, but in the base of all. V tom severním pokladu se popisuje, že to není přímo jako báze, ale báze všeho. Because Rizin Goden made it clear that the Buddha nature is already enlightened and the functioning of samsara is totally illusory, so there are not actually two functioning. Že ten Rizin prohlásil, že vlastně ta přirozenost je úplně projevena. Sorry, the second part. That therefore there are not actually two functions. A že ve skutečnosti tam nejsou 2 jako funkce. However, in general, to simplify, we explain that in the base two functionings are possible. Ale obecně, abychom to zjednodušili, tak řekněme, že v rámci té báze tak jsou 2 možnosti, jak funguje. One is the functioning in which the true condition of the base is made fully patent, fully manifest, fully unveiled. Jeden z těch způsobů projevení je, že ta funkce je plně odhalená, nebo je plně odhalená, odkrytá. And totally unobstructed. A zcela nezastíněná ničím. But that is the true condition of the base anyhow. It is so always. Ale taková je ta podstata té báze tak jako tak. And this is why the terms of Rizin Goden say that Rizin Kunji
and not the G, which is the base. A proto se tady termě toho Rigzina říká, že po kunži, že když je to ta báze. That there are two functionings or ways of functioning. Ale že jsou teda když máme ty dva způsoby fungování. Okay. The old functioning is samsara, in which the true condition of the base is veiled, is hidden, is concealed. A tím druhým způsobem projevení je samsára, kdy ta pravá podstata té báze je zastřená, zakrytá. And it is obstructed. The manifestations, the spontaneous manifestations are somehow obstructed. A tady té spontánní manifestace jsou jaksi zabráněno, nebo jsou to jako zakryté. And only when samsara is functioning do we need a path and a fruit. Otherwise there is no need for a path or for a fruit. Yeah? A pouze pokud je ta samsára se projevuje a funguje, tak potřebujeme nějakou cestu a plot, jinak to není vlastně vůbec zapotřebí. Independently of whether there is samsara or there is no samsara, nezávisle na tom, jestli je samsára nebo není samsára, because samsara is not true, is no more than an illusion. Samsára jako není skutečná, že je jako iluzorní. The base has three kayas. Tak ta báze má ty tři káje. The path has three kayas. Ta cesta má takhle tři káje. And the fruit has three kayas. A i ten plod má tři káje. And as we explained before, the path is no more than the unveiling of the base. Jak jsme vysvětlovali, ta báze není nic než jenom to odhalování cesta odhalování té báze. So it is the unveiling or unconcealment of the three kayas. A je to teda odhalení nebo projevení těch tří kájí. And the fruit is simply when the three kayas are no longer concealed. A ten plod je jednoduše to, kdy už ty tři káje nejsou nijak zahalené, zakryté. Okay. Now we can go to the base. Takže půjdeme k té bázi. The three kayas of the base, tři káje báze, are called essence, nature and energy. Se označují jako esence, přirozenost a energie. Sometimes we say simply katak and lundrup. A někdy používáme jen katak a lundrup. Where katak is the same as essence. Kdy to katak odpovídá té esenci. And lundrup is the combination of nature and energy. A to lundrup odpovídá kombinace té přirozenosti a energie. This is so because we said there are three kayas. To je proto, že obvykle říkáme, že jsou tři káje. But actually there is a single continuum. Ale ve skutečnosti je tu jediné kontinuum, that is not divided, které není nějak oddělené. And according to our needs, to the needs of the teachings, a podle našich potřeb, které máme, co se týče nějaké nauky, it can be divided into two kayas, which are Dharmakaya and Rupakaya. Tak se může takhle to dělit na dvě káje, což je Rupakaya a Dharmakaya. In the basic katak and lundrup, a nebo základního katak a lundrup. Or into three kayas, which in are Dharmakaya, Sambhogakaya, Nirmanakaya. A nebo do tří kájí, což je Dharmakaya, Sambhogakaya, Nirmanakaya. Which in the base are essence, nature and energy. Což v bázi odpovídá té esenci přirozenosti a energii. Or into four kayas, a nebo dokonce čtyř kájí. Where the indivisibility of the first three is Svabhavikaya. Ještě Svabhavikaya jako ta čtvrtá, to je neoddělitelnost těch prvních tří. Or into five, a nebo dokonce pěti. Where we are Vajrakaya. Ještě Vajrakaya. And then they correspond to the five families. A pak se o tom mluví o těch pěti rodinách. But let's stay with 2 and 3. Mainly with 3. Radši začněme se 2 nebo 3, hlavně těma 3. Okay. Then what is essence? Tak co je esence? Or katak. Nebo katak. Is emptiness. To je prázdnota. But emptiness in what sense? Ale prázdnota v jakém smyslu? Okay, there are many senses of emptiness. Je mnoho významů, co to je prázdnota. And the base is illustrated with a mirror. A ta báze je ilustrována pomocí metafory zrcadla. This one is very small, so it's not easy for all of you to see. Toto zrcadlo je velmi malé, takže není jednoduché pro vás všechny jeho vidět.
But it's very useful because it will allow us to better illustrate the wisdoms of quality and quantity that Rinpoche talks about so many times. Ale pomůže nám to i tak ilustrovat ten princip kvality a kvantity, o kterém Rinpoche tolikrát pořád mluví. Okay, then in this mirror, why can this mirror reflect? A v tomto zrcadle, proč to zrcadlo může odrážet? The third condition is because it doesn't have any fixed form. Jeden z těch podmínek je, že nemá žádnou pevnou formu. And therefore it can fill itself with any form whatsoever. Tudíž se to může naplnit jakoukoliv formou. This illustrates the essence. To ilustruje tu esenci. The essence is the fact that our true condition, which is awareness, Ta esence je vlastně ta naše pravá podstata, která je ta vědomí. a non-conceptual and hence non-dual awareness, Nekonceptuálně, tudíž neduální vědomí. it has no fixed form and therefore it can manifest any form whatsoever. Nemá žádnou pevnou formu tváře a může tudíž manifestovat jakoukoliv formu tváře. If we could make a screen capture Můžeme udělat jako snímek obrazovky of the mirror, toho zrcadla. then the mirror would be fixed. Potom to bude jakoby už statický snímek. Then there would be no manifestation. A pak už tam nebudou žádné další manifestace. So it is because the mirror is empty that it can manifest any form. Ale protože to zrcadlo je prázdné, tak může manifestovat jakékoliv formy. Now, as we will see when we discuss energy, A jak uvidíme, když budeme diskutovat tu energii, this form which is manifested is non-obstructive. tato forma, která se manifestuje, tak je nevytváří překážky. Why? Because it's manifesting a form now here, Pokud se tady manifestuje teďka nějaká forma, but if I put my hand, the form that was there doesn't obstruct the form of the hand to appear. tak ta forma nebrání tomu, aby se tam objevila ta ruka. So, this is the essence. Aspect is empty in this sense. Takže to je ten aspekt té esence, že je to prázdné v tomto slova smyslu. But whatever is manifest, the forms that are manifest are also empty. Ale i ty formy, které se projevují, jsou prázdné. Not only because they are non-obstructive, Nejenom protože nevytvářejí jako překážky, but also because they are dependent. ale že jsou závislé. They depend on the mirror. Závisí na tom zrcadle. Without the mirror, they cannot manifest. A bez toho zrcadla se nemůžou odrazit, nemůžou se projevit. And that means they are not self-existent. A to znamená, že nejsou sami o sobě existující. And that is the emptiness of all the phenomena of the level of body, all the phenomena that manifest by virtue of the mirror. A toto je vlastně ten aspekt prázdnoty všech těch jevů, které se projevují na té úrovni těla nebo jakoby zásluhou toho zrcadla, nebo toho principu. Okay, but what does this emptiness mean? Ale co ta prázdnota znamená? Is this glass empty? Je tato sklenice prázdná? What do you think? I mean in normal terms, not in Buddhist terms. V konvenčním významu, ne v nějakých buddhistickém významu. No, okay. Není. And this glass A co tahle sklenice? is empty? It's full of air. Jo, So it's not empty. je plná vzduchu, takže není prázdná. So, why do we say this glass is empty when it's actually full? Ale proč říkáme, že tato sklenice je prázdná, i když je vlastně plná? Because the glass was made for containing liquids that we drink. Protože ta sklenice byla vyrobená, aby obsahovala tekutiny, které chceme pít. So what we expect to find inside the glass is water or another liquid. Takže očekáváme, že v té sklenici bude voda nebo jiná tekutina. So when we don't find that, even though it's full, we say it's empty. Takže i když tam nenalezneme to, co očekáváme, i když je to plné, tak prohlásíme, že je to prázdné. What is it that we expect to find in all phenomena? A tohle je očekávání, které máme u všech jevů. Self-existence. Tu sebe, spontánní existenci samou o sobě. Why? Because everything that we experience as self-existent. Všechno, co zažíváme, všechno, co vnímáme, jako by to bylo samo o sobě existující.
I experienced that tanka as being in itself a tanka. Tu tanku vnímám, jako by to byla sama o sobě tanka. Not only that, as being in itself separate from whatever is around. A navíc i vnímám, jako by byla oddělená od všeho, co ji obklopuje. This is an illusion. A toto je iluze. Because even if we could use contemporary physics to illustrate it, Že i když použijeme současnou fyziku, abychom to ilustrovali, science cannot give us truth. tak i kdy věda nám nemůže dávat pravdu, Throughout the history of science, a lot of paradigms succeed each other. v průběhu vlastně toho vývoje, tak se různá ta paradigmata měnila a nahrazovala jedním za jiné. And each new one contradicts the previous one. A ty novější se protiřečí věcem z těch starších. So there is nothing definitive. Takže jenom není něco definitivního. But we all believe in science. Ale tak nějak věříme ve vědu všichni. So just as the Buddha spoke of Brahma and so on, we can use science to illustrate the Dharma if we don't take it too seriously and we don't believe that the explanation in terms of science is truth. No, takže podobně jako Buddha vysvětlil něco o Brahmu, tak tady můžeme použít tu ilustraci tou vědou, když to nebudeme brát úplně přesně a vážně. Okay, so according to contemporary physics, Takže podle té současné fyziky, the universe is an energy continuum. tak vesmír je kontinuum energie. That means that there is no empty space in the universe that separates one entity from the rest. Takže není žádný prázdný prostor, který by odděloval jednu entitu od jiné. And there is no substance other than the energy that separates it. A není žádná jiná substance, kromě energie, která by to nějak oddělovala. What separates entities is our perception. To, co odděluje entity, je naše vnímání. But we perceive them as being in themselves separate. Ale vnímáme, jako by byly sami o sobě oddělené. That is a delusion. Což je blud nebo klam. And we experience them as being in themselves the concept in terms of which we perceive them. A tady ten zážitek, zkušenost té oddělenosti je to, jak to potom zažíváme a vnímáme. So we perceive this as being in itself a tanka. Takže vnímáme tu tanku, že je to prostě sama o sobě tanka. But for an Amazonian Indian it's not a tanka. Ale pro amazonského Indiána to není tanka. For a fly it's not a tanka. A pro mouchu to taky není tanka. For a dog it's not a tanka. Pro psa to taky není tanka. Okay. Also, even the subject-object duality A rovněž ta dualita subjektu a objektu is also illusory. Je rovněž iluzorní. Because if in terms of physics, protože i v termínech fyziky the neurons in our brain are part of the energy field, tak neurony v našem mozku jsou součástí energetického pole. and the electrochemical impulses that go through them are part of the energy field. A elektrochemické impulzy, které přesně procházejí, jsou rovněž součástí toho energetického pole. And our thoughts and our perceptions are configurations of the energy field. A i naše myšlenky a emoce tak jsou vlastně konfigurací toho energetického pole. So what we perceive as the subject as mind is part of the energy field. A to, co vnímáme jako subjekt a mysl, je vlastně součást toho energetického pole. And all that we perceive as subject is also part of the energy field. Ty druhé, které vnímáme jako subjekt, to je zase součást toho energetického pole. And nothing separates the one from the other. A nic neodděluje to jeden od toho druhého. Except for our perception. Kromě toho našeho vnímání. But we feel that we are an inherently separate subject from the rest of the world, a subject inherently separate from the physical world. Ale vnímáme, jako bychom byli inherentně separovaný, izolovaný subjekt od toho zbytku světa. This is a delusion. Což je opět blud, klam. So, delusion is the illusion of self-existence. Takže ten blud je vlastně iluze sebeexistence. The illusion that the subject-object duality is given is self-existent. Že i tady ta dualita subjektu a objektu je sama o sobě existující. The illusion that this tanka is in itself separate, in itself a tanka. A to, že ta tanka je sama o sobě nezávislá a je tankou.
That's an illusion. To je vše iluze. Okay. So, the fact that the mirror is empty, Že ta skutečnost, že zrcadlo je prázdné, and yet fill itself with any form, a přesto se naplňuje jakoukoliv formou, implies that all the forms are empty. Implikuje, že všechny formy jsou prázdné. Because they depend on the mirror, they don't exist in themselves on their own side. Že kromě toho zrcadla, tak sami sobě si neasistují. But depending on the mirror. Ale závisí na tom zrcadle. Now I want to know whether this is more or less clear, because otherwise, if it's not really clear to everyone, maybe I should explain a little bit more, less abstractly. Teďka si chci zeptat, jestli je to jako jasné, protože pokud ne, tak bych to zkusil ještě vysvětlit trošku méně abstraktně. Can anyone follow this? Everyone or not? Is there anyone who cannot follow properly? Je někdo, kdo to nestíhl úplně následovat nebo chytit? Okay. Well, let's try to make, I don't know if I can make this clearer. Nejsem si jistý, jestli to budu schopný dát, objasnit trochu jako jasně, ale zkusím to. Or at least I try. Ale aspoň se zkusím to zkusit. Okay. The thing is, perhaps the difficulty lies in the fact that we don't know that emptiness in Buddhism is the same as dependent arising. A možná to, co tam jakoby je, to, co komplikuje porozumění, je, že ta prázdnota v buddhismu je to též jako to závislé, vzájemné vznikání. When something arises depending on something else, když něco povstává v závislosti na něčem jiném, it doesn't exist on its own side. Tak to neexistuje samo o sobě. It's not self-existent. Nemá to existenci samo o sobě. Because it depends on something other than itself to be itself. Protože to závisí na něčem jiném, než sobě, aby to bylo samo sebou. Our concept of self-existence is that. A náš koncept sebeexistence nebo existence sama o sobě je tady toto. And that's why it is delusion, because it contradicts the way things are in truth. A je to deluzorní, klamné, protože to popírá tady ten základ, jak samsára funguje. If something arises depending on something else, pokud něco povstává v závislosti na něčem jiném, it doesn't exist on its own side, to neexistuje samo o sobě, because it depends on something other. protože to závisí na něčem jiném. And that is what emptiness means, that this is not the case. Whatever depends on something else is empty. A to je ta prázdnota, kdy cokoliv se jeví, tak závisí na něčem jiném. Of self-existence. Je to prázdné té samostatné existence. Prosté té samostatné existence. Okay. We could go into another sense of emptiness, but let's not complicate things. A ještě můžeme jít do dalších významů, co to je prázdnota, ale nekomplikujeme to teďka. Well, very briefly, because it's not important if it's understood or not, there is also one way of explaining emptiness. A ještě tady, když je ještě další způsob, jak se dá vysvětlovat prázdnota, which is the Shentong way, což je cesta Shentong, which is that there is nothing that is not the true condition. A to je, že není nic, není žádná pravá povaha, je to pravá podstata. There is nothing that is not the Buddha nature. Není nic, co by nebylo budovskou přirozeností. There is nothing that is not the base. Není nic, co by nebylo tou bází. That exists independently from the base. Které by existovalo nezávisle na té bázi. But let's leave it by that. I just wanted to mention it because if some of you are reading books and so on, it's good that you know that Shentong emptiness is that, and it's an agreement with the Dzogchen teaching. A jak říkám to jenom proto, že někteří z vás, kdo čtou nějaké knihy, tak to se s tím mohli setkat tady s tím definicí prázdnoty Shentong a je to vlastně kompatibilní s tím náhledem Dzogchen. Okay, but let's leave that. Takže ale nechme to stranou.
So the emptiness of the mirror, which is the fact that it doesn't have any fixed form, Takže prázdnota toho zrcadla, což značí, že nemá žádnou pevnou formu, implies the emptiness of whatever manifests in it. implikuje prázdnotu všech forem, které se skrze něj projevují. And that is empty because it depends on the mirror. A je prázdné, že když je něco v zrcadle, And it doesn't obstruct anything new from manifesting. ale to zároveň nebrání ničemu jinému, aby se dále v tom zrcadle projevilo. Okay. Now, nature. A teďka k té přirozenosti. Nature is the fact that if the mirror were not bright, A to je skutečnost, že když zrcadlo není zářivé nebo světlé, clear, jasné, or in other words, reflecting, nebo zrcadlící, odrážející, it could not manifest anything. tak nemůže nic projevovat, nemůže nic zrcadlit. This is the aspect that is normally called clarity or luminosity. To je aspekt, který se obvykle označuje jako jasnost nebo zářivost. If we use a computer as an example, Pokud použijeme počítač jako příklad, it would be the luminosity that is behind the screen tak je to ta zářivost, která je za tou obrazovkou and that allows forms to manifest in it. a která umožňuje těm formám, aby se projevovaly na ní. If we use the example of a mirror, Pokud použijeme ten vzor jako příklad zrcadla, it's brightness. tak je to jakoby za světlost, nebo jasnost. Rinpoche has often said that the example of a mirror of a computer is not at all perfect. Rinpoche říkal, že ten příklad jak zrcadla nebo počítače tak není rozhodně jako dokonalý, Because a computer depends on a system and a program. protože počítač závisí na nějakém systému, programu, So all that manifests through it is conditioned takže ta manifestace skrze to je podmíněna tady tímto, by the system and the program. tím operačním systémem, programem. Our true condition and all that manifests in it Ale ta naše pravá podstata a všechno, co se projevuje, is unconditioned. je nepodmíněné. We will go through that later on a little bit. Později se k tomu trochu dostaneme. Okay. However, also the example of the mirror has a defect Každopádně ten příklad zrcadla má ještě efekt. because a mirror Má depends chybu, on an external reality to reflect. protože to zrcadlo závisí na nějaké vnější skutečnosti, aby mohlo něco zrcadlit. But there is nothing external to the base. Ale není nic externího, nic vnějšího, nic mimo tu bázi. There is nothing outside primordial awareness Není nic vně toho prvotního vědomí, or the nature of mind. nebo přirozenosti podstaty mysli. So, for manifesting the mirror depends on secondary causes or conditions. Takže to manifestace projevy v tom zrcadle závisí na nějakých sekundárních okolnostech, příčinách. But we should not mistakenly believe Ale neměli bychom nesprávně věřit, that this means that something external to the mirror has to be there for the mirror to manifest. že něco musí vnějšího tady být k tomu, aby to zrcadlo mohlo něco zrcadlit. And that is the meaning of Shenton emptiness, emptiness of other substances. To je to Shenton prázdnota ostatních substancí, ostatních věcí. Absence of anything that is not the base of our true condition. Prázdnota nebo absence čehokoliv, co není tou naší bází, no tou prvotním stavem. Okay, this may be a little complicated, but I just wanted to show that the true condition cannot be properly explained in words. Ale je to možná složitější, ale snažím se tím naznačit, že tady ta prázdnota není možné plně vysvětlit slovy. Cannot be properly understood through concepts. Ani nemůže být plně porozuměná skrze koncepty. And cannot be properly illustrated by examples of symbols. Nemůže být ani plně vysvětlena a ilustrována na příkladu nějakých symbolů. It can only be realized when all concepts and words and symbols collapse and there is a direct realization.
může to být pochopeno pouze, pokud všechny ty koncepty a symboly tak skolabují a je tam jakoby přímá realizace, nebo přímé uskutečnění toho. Okay, so this is the nature or ranjin. Takže toto je ta přirozenost, podstata, nebo je ranjin. Now we have the third aspect, A máme zde třetí aspekt, which Chogyal Norbu calls energy. který Chogyal Norbu označuje jako energii. What is this energy? Co je tato energie? Okay, this energy in Tibetan is called tuje, V tibetštině je proto slovo tuje, which means compassion. což značí soucit. Tu is heart, Tu je srdce and je is soft and noble. a tuje je jako jemné a vznešené. But why is it called compassion? Ale proč se to označuje jako soucit? Well, in order to understand that, we have to explain a little bit what it is. Abychom to trochu vysvětlili, potřebujeme trochu vysvětlit. Rinpoche is always saying that the energy is uninterrupted manifestation. A Rinpoche vždy vysvětluje, že ta energie je nepřerušená manifestace. Probably you remember that, most of you. Možná si to, nebo pravděpodobně si to většina z vás pamatuje. The word uninterrupted To slovo nepřerušená is the same word that is translated as unobstructed. ale toto je stejné slovo, které se překládá někdy jako to bez překážek, nepřekážející. So the energy is all that is manifested in the mirror, Takže ta energie je vše, co se projevuje v tom zrcadle, which manifests uninterruptedly. a to se projevuje neustále bez přerušení. But why does it manifest uninterruptedly? Ale proč se to projevuje bez těch přerušení? Because appearance are non-obstructing, Protože jevy neblokují další, which is the same word. což je to stejné slovo. So because it is not obstructing, Protože neblokují, uninterrupted. tak je ten proud nepřerušený. Okay. But still, yeah. Can you repeat the... Yeah, of course. Yeah. We said that the word that is rendered as uninterrupted Slovo, které se překládá jako nepřerušený, also means unobstructed. tak rovněž znamená jakoby neblokující nebo bez překážek. Not obstructed. Nejsou tam překážky. And that manifestation can go on uninterruptedly. A manifestace tak mohou pokračovat bez přerušení. Because the manifested is not obstructive. Protože to, co se manifestuje, neblokuje to další. It's the same word. A je to stejné slovo. Okay. But now, what is the meaning that this is compassion? Ale teďka proč se tomu říká, že to je soucit? Why is this compassion? Proč je toto soucit? In the Hinayana, one type of realization is that of a Pratyeka Buddha or solitary realizer. V Hinayaně jedním z typů realizace Pratyeka Buddha nebo jako sám realizovaný, samostatně. And there are two kinds of Pratyeka Buddhas. A jsou dva typy Pratyeka Buddhů. One kind goes to the forest or the mountains of solitude to practice. Jeden ten typ tak tedy někam do hor nebo do lesa, kde sám praktikuje. And when he attains his realization, A když dosáhne té své realizace, he dies after 4 days. tak po 4 dnech zemře. Why is that? Proč? Because that realization is not complete. Protože taková realizace není úplná. It has emptiness but no compassion. Má to prázdnotu, ale ne ten soucit. In the Mahayana, we say that bodhicitta is the manifestation, simultaneous coincident manifestation of emptiness and compassion. V Mahajáně říkáme, že bodhicitta je současnou manifestací prázdnoty i toho soucitu. And that's why a Buddha continues to be alive and give teachings and so on. A proto Buddha tak pokračuje vlastně v životě a předává nauky a podobně. He is kept alive by compassion.
je držen naživu tím soucitem. Without this compassion, his realization would be one-sided, like that of Pratyeka Buddha. A bez toho soucitu by ta realizace byla taková jednostranná jako Pratyeka Buddha. And he would die after 4 days. A po 4 dnech zemřel. So, the base is the Buddha nature in actuality. Takže ta báze je buddhiská přirozenost aktuálnosti, projevenosti. We are fully realized Buddhas even though we are unaware of it. Jsme plně realizovaní Budhové, ačkoliv si toho nejsme vědomi. And we continue to be alive. A pokračujeme v tom, že jsme naživu. So, even though we are not aware of it, we continue to be alive because of compassion. A ačkoliv si toho nejsme vědomí, tak pokračujeme v životě díky soucitu. So this uninterrupted manifestation Takže tato nepřerušená manifestace is happening because of compassion. ten projev tak nastává díky soucitu. We don't realize this because we are in duality, we are in delusion. A neuvědomujeme si to, neboť jsme v dualitě a v tom bludu. And we feel we are thrown in the world. A cítíme, jako bychom byli vrženi do světa. The child asks his mother, for example, why did you bring me to this world? I didn't ask you to bring me here. Dítě se může zeptat matky, proč jsi mě přivedla na tento svět, já jsem si tě jako o to nežádal. Why? Because he feels thrown in the world. Proč? Protože se cítí být tak navržen do toho světa. And he feels that experience is imposed on him. A jakoby ta zkušenost na něho byla tak jako uvržena, uvalena. That he is the receiver of experience which is coming from an external source. Že je držitelem, příjemcem nějaké zkušenosti, která pochází z nějakého vnějšího světa. But actually, all comes from the all-creating king. Ale ve skutečnosti vše pochází od toho vše tvořícího krále. Or source of all, the single source of all experience. Nebo toho jediného zdroje všech zkušeností. Which is our true condition. Což je náš pravý stav. We are not separate from that, it comes from us. Nejsme od toho oddělení, pochází to od nás. Because we are all that condition. Že my jsme všichni tady tímto stavem. So when we are realized, we experience everything that is happening as our own energy. Takže zažíváme všechno, co se nám takhle jeví jako naše energie. That's why Chogyam Norbu renders this word tuje as energy. Proto Chogyam Norbu překládá toto slovo tuje jako energii. We experience everything as the flow of our own energy. Že zažíváme vše jako proud naší vlastní energie. In that case, we have no problems whatsoever. Pokud to tak máme, tak nemáme vůbec žádný problém. When I have a pain, pokud mám nějakou bolest, I suffer, tak trpím. Because I feel it's something that is imposed on me. It's coming from an external source. Že vnímám, jako by to bylo něco, co mě bylo takhle jako z vnějšího zdroje na mě uvaleno. And I don't like it and reject it. A já to nemám rád a odmítnu to. A mirror does not experience whatever is reflected in it as something external. Zrcadlo nezažívá to, co se v něm promítá jako něco externího. So it doesn't accept some reflections and rejects others. Takže nepřijímá některé z těch odrazů a jiné odmítá. Everything is of one taste for the mirror. Všechno má stejnou chuť pro zrcadlo. Because it doesn't experience anything as external. Protože nevnímá nic jako něco externího, vnějšího. Maybe to better understand this, we can give an example. Možná bychom tomu lépe porozuměli, můžeme si dát příklad, which I used to give my students at the university. Který jsem dával studentům na univerzitě. If I am a little complicated in my way of experience, because I was a university teacher. Pokud něco vysvětluji hodně složitě, tak je to proto, že jsem byl profesorem a učitelem na univerzitě. Okay, I used to tell them, well, the male heterosexual among you, what would you think if I would tell you that the 49 nymphs or dakinis, the most attractive in the universe, would caress your naked body all over with goose feathers? Tak říkal jsem heterosexuálním mužům, jaké by to bylo, kdyby tady 49 nějakých krásných žen nebo dákiny
tak vaše nahé tělo ošetřovalo nějakými husími pery. Trying to procure you the greatest pleasure possible. A se snahou vám přinést úplně největší možné potěšení. And they would say, wonderful. A tak řekli by nádherné. And then I would say, well, they would go on for 49 days and nights without stopping. A pak přidávám k tomu, a dělali by to 49 dní a nocí bez přerušení. So at the beginning, yes, Takže na začátku velká blaženost. but this goes on and on and on and Ale když to on takhle pokračuje a pokračuje, without changing. bez změny, At some point, I will say, I begin to get nervous because it goes on and on and on. v určité chvíli už v toho taky nervózní, protože to pořád pokračuje a pokračuje. And then I say, stop it! A pak řeknu, zastavte to, zastavte. And then the Chinese torture begins. A pak ta čínská tortura začíná. Well, in the West we call the Chinese torture, yes? Že my to takhle na západě tomu říkáme čínské mučení. On the other hand, a masochist Na druhou stranu masochista, pays to be whipped tak jako platí za to, aby byl bičován and obtain pleasure. a získává svého potěšení. We won't go through the psychological causes that make the masochist experience pain as pleasure. Nebudeme teďka procházet tím, proč jako někdy tady tyto bolestivé zkušenosti jsou vnímány jako potěšení. What we are concerned with is that what normal people would experience as pain and would pay not to have. Ale je tady důležité si uvědomit, že to, co by většina normálních lidí vnímala jako bolest a platila by za to, aby ji neměla, The masochist experiences as pleasure and pays to have. a tak masochista bude vlastně tohle za to dokonce bude ochotný platit, aby tu zkušenost měl. Okay. A roller coaster, many people pay to go on it and many people would pay not to go on it. Taková horská dráha je další věc, na kterou řada lidí si zaplatí, aby na ní mohla jít, a řada lidí by si zaplatila, aby na ní nemusela chodit. And there are many other examples, yeah? A takových příkladů můžeme najít mnoho dalších. Once I was living in a hill near Kathmandu and I got a gigantic abscess. A když jsem žil v nějakém kopci poblíž Kathmandu a měl jsem nějaký absces On the right bottom. na pravé části zadku. So if I didn't move a finger, it was unbearable. Když jsem nepohnul prstem, tak to bylo nesnesitelné. If I moved even a finger, it went much beyond the unbearable. A když jsem jenom pohnul prstem, tak už to šlo za hranici toho, co bylo nesnesitelné. So I was forced to deal with that. Takže byl jsem nucen se s tím nějak poprat. Maybe I could have asked to get some analgesics, but I didn't want to do that. Možná bych mohl dostat nějaká analgetika, ale to jsem nechtěl. So, because there was a girlfriend who was visiting me Protože byla taková žena, kamarád, která mě navštěvovala and brought food. a donášela mě jídlo. So what I did was I was aware that all comes from a single source, Tak jsem si byl vědom toho, že teda všechno pochází z jednoho zdroje, which is the all-creating source, co je ten vše tvořící zdroj, the all-created thing. je to vše tvořící král, jak se říká. And it was absurd to feel that this pain was imposed on me and complain. A bylo absurdní jako vnímat, že ta bolest byla mě jako podstrčená a byla jako vnější. So what I would do would be, the pain was there, Ta bolest byla tady, seemed to be there, bylo zdálo se, že tam je. and there seemed to be someone inside the head who rejected it, A pak byl někdo v té hlavě, který to odmítal. who experienced himself as separate from it, Kdo zažíval tady toto, jako, že je něčím jiným And než different. tu bolestí and different from it, a odlišným od té bolesti and rejected it. a odmítli. Then I would look towards that Tak bych potom takhle jako, smíčka by se taková byla, nebo zaměřil by se na to, because I had already had an experience in which I had a very strong anguish, protože už jsem měl zkušenosti, kdy jsem měl velmi silnou úzkost
And I realized that there was the same delusion. A uvědomil jsem si poté, že to byl vlastně ten stejný typ bludu nebo klamu. And I looked towards the looker. A podíval jsem se k tomu pozorovateli. And after a little while, this duality dissolved. A po chvíli se tady tato dualita rozplynula. So I applied the same method. Takže jsem aplikoval stejnou metodu. And this duality dissolved. And for a fraction of a second, the pain wasn't pain. A vlastně se rozpustila a po zlomek sekundy ta bolest nebyla bolestí. The sensation was pure sensation. Ten počítek byl čistým počítkem. But no pain. Ale nebyla tam žádná bolest. But immediately the habit is so strong to experience that as pain and as separate. Ale jakmile se objevila ta zkušenost, která to vnímala jako bolest a došlo tam k tomu odpojení. Instantly this pain came back. Ale tak okamžitě ta bolest pak přišla zpátky. And then I would do the same. A pak jsem udělal toto znovu. And I think I learned a lot from it, from this experience. Myslím, že jsem se z téhle zkušenosti naučil mnoho. But if I am told, do you want to continue to learn? Tak ale kdyby se mě zeptali, jestli chceš pokračovat se takhle učit, I would say by no means, please. tak by za žádných okolností, prosím. Okay. So, what is this all about? We are talking about energy. Takže o čem to všechno je? Bavíme se o energii. If the Buddha had an abscess in his buttock, Jestli měl Buddha absces na zadku, he wouldn't have experienced that as imposed on him. že neměl by zkušenosti, jakoby na něho byly nasunuty. He wouldn't have needed to apply any instructions. Nemusel by aplikovat žádné instrukce. And that would have been just total bliss. A bylo by to jen úplná blaženost. The Dorje Panamkache says very clearly that all that we experience as pain is actually great bliss. Tak se tam říká, že vlastně všechny zkušenosti jako velké bolesti jsou vlastně velkou blažeností. This is so when we experience the flow of experience as our own energy. Když ten proud těch zkušeností je vnímá jako naše vlastní energie. Because we don't have any more propensity for acceptance or rejection. They have been totally neutralized. Protože nemáme už žádné tendence k tomu přijímání a odmítání, nebo byly úplně neutralizovány. Then we are totally realized Buddhas. Pak jsme zcela realizovaní Budhové. And there is no problem anymore with anything. A není s ničím už žádný problém. Okay. Now this energy can manifest in different ways. A ta energie se může projevovat různými způsoby. We finish with the base and we take a break. Takže skončíme tady tou částí báze a dáme si přestávku. Because this is a little deep and maybe a little exhausting. Protože je to takové hluboké a možná vyčerpávající. And also my bladder is quite full already. Okay. So the first type of manifestation of energy is Dang energy. Takže první typem manifestace energie je ta energie Dang. Dang energy is represented with a crystal ball, by a crystal ball. Tak je to ilustrováno tady ten Dang energie pomocí jako metafora křišťálové koule. If we could explain of a time before the manifestation of the physical world, Když budeme vysvětlovat jako manifestace fyzického světa, when there was only Dang energy, předtím, než to byla jenom energie Dang, then that energy doesn't have inside or outside. tak ta energie nemá nic vnitřního a vnějšího, nic venku a uvnitř. It's totally beyond space and time. Je zcela mimo čas a prostor. And therefore, it cannot have inside and outside, which are dimensional phenomena. A nemůže mít nic vně a uvnitř, protože to jsou jevy týkající se už jako dimenzionality. I was in Spain, actually in Catalonia. Když jsem byl v Katalánsku,
And there was this teacher in this retreat, a Catalan teacher. Byl tam to katalánský učitel. And he told me, but why don't you translate these terms, dan, rolpa and cel? A ptal se, proč nepřekládáte ty pojmy dan, rolpa a cel. And I said, because there is no way to translate them properly. Takže říkám, no, ono není jak přesně přeložit. Then he said, well, there has to be a way to translate them. A říkal, ale přece musí být nějaký způsob, jak je přeložit. And then I went to sleep in the night, and before I slept, I was meditating a little bit, and it suddenly came to my mind, yeah, maybe we can use some terms in Western language. A tak jsem se na chvilku prospal, pak se mě tak nějak napadlo, no možná bychom mohli najít nějaký termíny z západních jazyků k tomu. Then we could call that energy of the sphere of the mental. A pak bychom mohli označit tu energii Dank jako energii sféry mentálního. Because that energy is the stuff, the constituent. Protože ta energie Dank je jako ta věc, to, co utváří. Of thought, myšlenku, imagination, myšlení, imaginaci, fantazie, memory, paměť, all that is mental. Všechny tyto mentální jevy. Okay. Now we have the third type of energy. We are skipping the middle one. Teďka přeskakujeme ten prostředí. We are skipping rolpa energy. Přeskakujeme tu energii rolpa. We go through to cell energy. A jdeme rovnou té energii cel. Why we do that? Proč to takhle děláme? Because we don't experience rolpa energy in our ordinary experience. Protože v naší běžné zkušenosti nezažíváme tu energii rolpa. So let's go to cell energy first, and then maybe we can try to play rolpa. Takže nejdřív půjdeme k té energii cel a pak zkusíme se podívat na tu rolpu. When this is hit by a beam of light, když tady toto zasáhne paprsek světla, the light is decomposed into the prism, tak je vlastně to světlo rozložené do toho prismatu and manifest outside. A projeví se to venku. Outside the crystal. Mimo ten krystal. So that is the example of cell energy. Takže to je příklad energie cel. Cell energy is all that we experience as external. To je vše, co zažíváme jako externí, jako vnější. And as substantial. A pevné. So we could call it maybe energy, projective, apparently substantial energy. Takže můžeme to označit jako energie, která se promítá, jako by to bylo něco pevného. Projective, because a projektivní, protože se promítá. It is part of our true condition. Protože je tedy součástí naší pravé podstaty, našeho stavu. But we experience it as being external to us. Ale zažíváme to, jako by to bylo něco nám vnějšího. And seemingly substantial. A zdánlivě jsou pevné, substanciální. Because we experience it as offering resistance to us. Protože to zažíváme, jako by nám to dávalo nějaký odpor. Emma Hafida maybe can put the hand on a rock and leave the imprint. Mahasida může možná stisknout rukou kámen a nechat tam něm otisk. But we try to do the same and the rock gives resistance and we cannot do it. Ale my, když to uděláme, tak nám dáme ruku a tak skála nám uklade odpor a my tam žádnou slučku neuděláme. I can imagine an elephant. Můžu si představit teda slona. And in my imagination I can imagine that elephant flying like Dumbo. Takže si budu představovat slona, který lítá jako Dumbo. I don't know if you know Dumbo because that was from very old time a Disney movie. Dumbo jako starý Disney film. At any rate, a real elephant I cannot make fly in the air. Ale v každém případě normálního, skutečného slona nemůžu přinutit, aby lítal na obloze. Because it's cell energy which makes resistance to me. To je ta energie cel, která vytváří ten odpor. So we could call that a projective, apparently or seemingly substantial energy. Takže to můžeme označit tak jako to projektivní, zdánlivě
znám dvě pevné věci, jako energii, která to udělá. Okay, now, once we have these two energies, dan and cel, Jakmile máme tyto dvě energie, ten dan a cel, dan energy, you see, is illustrated here by a crystal ball. ta energie dank je zde ilustrována pomocí té křišťálové koule. You can see that all that is outside is reflected inside. A vidíme, že to, co je venku, se projevuje dovnitř. Je projevené uvnitř. Actually, the external world is a projection from that energy. Vlastně ten vnější svět je projekcí z té energie dank. But once we have the external world, Jakmile máme ten vnější svět, for example now, if I look at this room very carefully and I try to remember all that is in the room, ale když se takhle podívám do té místnosti a snažím se vzpomenout všechno, co je v té místnosti, and I close my eyes, a zavřu pak oči, I can reproduce this in my memory and or imagination, memory and imagination. tak s pomocí paměti a imaginace si můžu tu místnost jako představit. But it will be in an internal dimension. Ale už to bude ta vnitřní dimenze. And it will not be bright as the external world. A nebude to tak zářivé jako ten vnější svět, tak jasné. It will be dim Bude to and not so clear. matnější a ne tak jasné. In the same way, yes, inside the ball, Stejně tak tady uvnitř té koule, all that is outside is reflected, tak všechno, co je vnější, je do toho promítnuto. but in a dimmer way. Ale takové jakoby matnější formě. Okay. Now, going back to that energy, Když se teda vrátíme k té energii dank, why is it also beside this, why is it represented as a sphere, as a crystal ball? proč je to reprezentováno jako sféra, jako křišťálová koule? As Rinpoche says very often, Jak často Rinpoche říká, a sphere is that which has no limits. sféra, koule je něco, co nemá žádné limity. What are the limits? Co jsou limity? Limits are our concepts. Limity jsou naše koncepty. Because concepts are defined by exclusion. Koncepty jsou definovány tím, že exkludujeme něco. White is all that is not black, Že bílá je to, co není černé. and that is not any particular color, yellow, blue, red, and all the other A colors. nemá ani žádnou jinou barvu, jako žlutou, červenou a tak dále. And big is all that is not small, Že velké je to, co není malé, right is all that is not left, to, co je vpravo, není to, co je vlevo, below is what is not above, a to, co je dole, není to, co je nahoře, and so on. Male is what is not female. že muž není to, co je žena. So all concepts are defined by exclusion. Takže všechny koncepty jsou definovány tady tímto vynětím nebo exkluzí něčeho jiného. And this is the doctrine of Apoha and Anyapoha by Acharya Dignaga. Že Acharya Dignaga to má poha a poha. So the true condition of reality doesn't enter in any concept. Ale ta pravá povaha skutečnosti nevstupuje do žádného z těchto, nebo žádný z těchto konceptů. Because the true condition of reality doesn't exclude anything. Protože ta pravá povaha skutečnosti nic neexkluduje. And concepts are defined by exclusion of something. A koncepty jsou definovány exkluzí něčeho. That's why we said at the beginning that to realize the true condition of reality, concepts have to collapse. Takže jak jsem říkal, tak abychom dostali na tu pravou podstatu reality, tak musí ty koncepty skolabovat. So now we are trying to understand with concepts. Takže teď se pomocí konceptů snažíme porozumět. So we are fostering our confusion. Takže abychom jako podporovali to naše zmatení. But it might be helpful Ale může to být zdravé. if we don't take this explanation as true, Jako prospěšné, pokud tady toto vysvětlení nebudeme vnímat jako pravdivé. but take it as a provisional step to leave all concepts aside. Ale budeme to vnímat jako provizorní krok, abychom pak mohli ty koncepty všechny nechat za sebou. And all the teachings that Rinpoche is giving is the same. A ty nauky, které Rinpoche dává, jsou stejného typu. Ashwagosha, Buddhist sage, said
we have to use words in order to go beyond words. Švagoša říkal, že vlastně potřebujeme používat slova, abychom mohli jít za ty slova. Okay, the Dharmakaya is the true condition of all phenomena. Že Dharmakaya je pravý stav všech jevů. So it doesn't exclude anything. To znamená, nic to nevyjímá z toho. It cannot be understood in terms of concepts which are exclusive of something. Nemůže to být porozuměno prostřednictvím konceptů, které vždy něco vylučují. Therefore they are represented as a sphere. Tudíž jsou reprezentovány jako sféra. And in particular a crystal ball because of all that we have been saying. A jako křišťálová koule díky tomu, co jsme říkali. Okay. And the cell energy we already understood why is it illustrated with the crystal, the rock crystal. A u té energie cel jsme si vysvětlili, že proč je ilustrována pomocí toho jako lomeného křišťálu, který promítá. Because it is projective and apparently substantial. Protože to promítá něco, co se jeví jako pevné. The true condition of that energy is the Dharmakaya. Takže ta pravý stav té energie je Dharmakaya. Now we can go back to the other. But we said that the Dharmakaya was essence. Ale říkali jsme, že Dharmakaya byla tou esencí. And we said that the Sambhogakaya was nature. A že Sambhogakaya byla tou přirozeností, podstatou. And the Nirmanakaya was energy. A Nirmanakaya byla energií. But now we say that the true condition of Dhan is the Dharmakaya. A teďka najednou říkáme, že pravou podstatou Dhank je Dharmakaya. The true condition of Rolpa is Sambhogakaya. Pravou podstatou Rolpa je Sambhogakaya. And the true condition of cell is Nirmanakaya. A pravý stav cel je Nirmanakaya. Isn't this a contradiction? Není to takový jako rozpor? The point is that the explanation of essence, nature of energy as the three kaya Jde o to, že to vysvětlení těch tří kájí, esence, přirozenosti, energie, is a general explanation je obecným vysvětlením, common to Mahayana, Vajrayana and Dzogchen. společný pro Mahajanu, Vajrayanu i Dzogchen. Because essence is emptiness, Protože esence je prázdnota, nature is clarity or luminosity, ta přirozenost podstata je jasnost nebo luminosita, zářivost. and the energy is manifestation. Ta energie jsou ty manifestace. So these are the three kayas for all these vehicles. Takže to jsou ty tři káje pro všechny ta vozidla. But here we are dealing with the three kayas of Dzogchen Upadesha. Ale nyní zde se bavíme o třech kájích Dzogchenu Upadesha. Which are the same and not the same as the other ones. Jsou vlastně stejné, ale nejsou stejné jako tam ty předtím. We will see, I hope I remember, when we discuss the path and the fruit. Doufám, že se k tomu dostanu a spojenu si na to, až budeme diskutovat tu cestu a plod. That in Tantra we first realize in Nirmanakaya, Kdy v tantrách nejprve uskutečníme Nirmanakaju, then Sambhogakaya, poté Sambhogakaju, then Nirmanakaya, poté Nirmanakaju, no sorry, then Dharmakaya, Dharmakaju and finally a Svabhavikaya. na konci Svabhavikaju. In the teachings I mentioned before that Rinpoche gave in Venezuela in the 90s, které jsem zmiňoval, které Rinpoche dával do Venezuela, which is where he explained this explanation of essence and nature and energy that I am giving. Což je tady to vysvětlení esence, přirozenosti a energie, které vám dávám. He also explained that the Svabhavikaya of Tantra, the final realization of Tantra, Rovněž tam vysvětloval, že to Svabhavikaya je ta úplná, ta konečná, poslední realizace v tantra. is exactly the same condition as the one that manifests in direct introduction of Dzogchen. Je vlastně to stejné, co se objevuje při přímém uvedení nauce Dzogchenu. So the final realization of Tantra is the beginning of the Dzogchen path. Takže ta úplná konečná realizace tantra je začátkem nauky cesty Dzogchenu. We should explain this in the past, but I began to explain it now, so I'll finish.
Takže teďka skončíme, budu to pak vysvětlovat té cesty. Okay. Then in the Dzogchen teachings, the first level of realization is the Dharmakaya. A v naukách Dzogchenu první úrovní realizace je Dharmakaya. And that is after direct introduction. In direct introduction we have a glimpse of Dharmakaya. A to je po přímém uvedení, kdy v přímém uvedení máte takový záblesk té Dharmakai. In Dzogchen Upadesha we realize the Dharmakaya again and again in the practice of texture. A v praxi texture vlastně Dzogchen Upadesha postupně realizujeme tady tu Dharmakai postupně znova a znova. In the practice of Togel with Rolpa energy we realize the Sambhogakaya, which is the true condition of Rolpa V energy. praxi Togalu potom realizujeme ten Sambhogakaju, pravou povahu té energie Rolpa. And finally we realize the Nirmanakaya, A na konci uskutečníme Nirmanakaju. when we are totally integrated with cell energy, we no longer experience it as external. Když jsme zcela integrováni s energií cel a nevnímáme jako něco vnějšího. And finally at the end we attain the Nirmanakaya body of light. A pak dosáhneme tělo světla Nirmanakaya. So we see that the three kayas of Dzogchen Upadesha are different. Takže vidíme, že ty tři káje Dzogchenu Upadesha jsou odlišné. And the path of renunciation begins with the ordinary condition Ta cesta zřeknutí se tak začíná s běžným stavem and ends with the realization of emptiness. a skončí s uskutečněním prázdnoty. The path of transformation begins with the realization of emptiness. Cesta transformace začíná s uskutečněním prázdnoty. Except in Anu Yoga, but normally in Anutara Yoga Tantra and Maha Yoga Tantra, we have by means of the Swabhava mantra. A kromě teda Anu Yogy, tak vlastně máme v těch Anutara Tantrách Maha Yoze pomocí prostředky této tantry. We have to see everything as empty, Tak musíme vnímat se jako prázdné, vše prázdné. because otherwise the visualization that we develop Jinak totiž ta vizualizace, kterou pak rozvíjíme, will be visualized over this reality that we take as existent, tak bude ta vizualizace vlastně bude překrývat tu realitu, kterou vnímáme jako existující, jako danou. and we will also take that reality as existent, A rovněž tuto realitu pak budeme vnímat jako existující. and that will be like putting an extra layer to the onion of delusion. Takže to by jako kdybychom na tu cibuli toho bludu nebo klamu přidali další slupku. The final realization of the path of transformation A ta úplná konečná realizace na cestě transformace is the state of Mahamudra or Dzogchen, which is the same. je ten stav Mahamudry nebo Dzogchenu, což je to stejné. In Anutara Yoga Tantra it's called Mahamudra. V Anutara Yoga Tantra se to označuje jako Mahamudra, In Dzogchen it's called Dzogchen. v Dzogchenu se to označuje Dzogchen. In Maha Yoga and Anu Yoga, the final realization is the state of Dzogchen. A Mahayoze a Anu Yoze je taky ten konečný stav Dzogchenu. And the path of self-liberation or spontaneous liberation A cesta sebeosvobození nebo spontánní osvobození begins with the realization of the state of Dzogchen in direct introduction začíná se realizace stavu Dzogchenu pomocí přímého uvedení. and ends with the total transference of Wachempo. A končí velkým úplným přenosem po Wachempo. Okay. Back to the forms of manifestation of energy, Ale k těm formám manifestace energie, so that we can finish this part and go to have a little rest of the mind and the rest of the bladder. a abychom toto mohli uzavřít a mít chvilku přestávku pro mysl a pokoj pro močový měchýř. Okay, so we have Dang and Cell is clear now? Takže Dank a Cel je snad teďka jako jasný. Okay, but Rolpa we haven't even begun to play. Ale Rolpu jsme ještě ani nezačali vysvětlovat. Okay, Rolpa manifesting the bardo of Dharmata, Rolpa manifestuje bardo dharmaty, which normally we don't experience while we are alive. což normálně nezažíváme, když jsme naživu. And we forget when we are born. A zapomeneme to, když se narodíme. So we have no clue. Takže nemáme žádnou nápovědu. That's why I didn't want to talk about that at the beginning. Proto jsem o tom nechtěl na začátku mluvit. Even though in the process of manifestation of the universe, I když v tom procesu manifestace projevování se vesmíru, according to the Dzogchen teaching, podle nauky Dzogchenu,
First Dang manifest, Nejprve se manifestuje dam, then Rolpa, poté rolpa and then cell. a poté teprve cel. Okay. That Rolpa energy is an energy of self-luminous visions. Rolpa energie je energie sama o sobě luminózních zářivých vizí. Okay. And what is it represented with? A čím je to reprezentováno? With a mirror. Zrcadlem. Why is it represented with a mirror? Proč je to reprezentováno, představováno zrcadlem? For at least three things. A minimálně ze tří různých důvodů. First, the general one and most important. Ten první, ten obecný a nejdůležitější. Perhaps not most important, but general one. Možná ten nejdůležitější, ale jako obecný. Is that in a mirror everything is in the mirror. Protože v tom zrcadle všechno je v tom zrcadle. There cannot be a duality of the reflectant capacity of the mirror. Nemůže být tam dualita té zrcadlící kapacity zrcadla. And something external to it. A něčeho tomu vnějšího. It's flat. Je to ploché. It's all in non-duality. Všechno je to jakoby neduální, není to prostoru. So these visions of Rolpa energy, Takže tyto vize energie rolpa, which are the ones that manifest in Togel and Yanti practice, což jsou vize, které se manifestují v praxích Togalu a Yanti. Because those practices are applied in the bardo of Dharmata. Protože ty praxe se dělají v bardu dharmaty. It's not that we have to die to practice them, Ale neznamená to, že musíme zemřít, abychom je mohli praktikovat. but that while we are alive, due to the conditions of the practice, Ale zatímco jsme ještě naživu, tak vlivem těch okolností té praxe, the bardo of Dharmata with the visions of Rolpa energy manifest. tak se to bardo dharmaty a ty vize rolpa energie manifestují. Chogyam Norbu gave an example. Chogyam Norbu dal příklad. Once, or told the story. Nebo vyprávěl příběh. He once saw 5 tigles, Jednou 5 viděl spheres, 5 tygle, 5 různých sfér, koulí. in a cross, yeah, a center and 4. Kde bylo jakoby jedna uprostřed a potom vlastně ve kříži jakoby další 4. Now, if I have 4, yeah, one sphere here, one here, one here, one here, and one Takže takhle here, jedna sféra je uprostřed a 4 kolem dokola. there has to be some space between them. Tak tam musí být nějaké místo mezi nimi. You see? Jako There has to be some space between the sphere mezi těmi here koulemi bude here, nějaký volný prostor. and so on. Tady a tak dále. Because we are so conditioned by this dimensionality of cell energy, Protože jsme tak podmíněni tou prostorovostí nebo dimenzionalitou té energie cel, that we cannot entertain another possibility. tak nedokážeme uchopit nebo si představit jiné možnosti. For us normal individuals, this is so in cell energy is impossible. A pro nás jako jednotlivce, tak tady toto je v té energii cel nemožné. That there be no space between the spheres. Aby těmi sférami nebylo žádné místo volné. Now, Rinpoche had this vision, Takže Rinpoche měl takovou vizi and it was so impressive that afterward he tried to draw it, a bylo to tak zajímavé, že to poté chtěl nakreslit and he couldn't draw it. a nemohl to nakreslit. Because the 5 tigles were in a cross, Že těch 5 tygle bylo jako takhle v kříži, but there was no space between them. ale nebylo mezi nimi žádné volné místo. And yet they didn't overlap. Ale přesto se nijak nepřekrývaly. This is impossible. To je nemožné. But in Rolpa energy is the true condition of reality. Ale v té rolpa energii tak je to ta pravá povaha skutečnosti. Okay. Because of that, A díky tomu
Rolpa energy does not allow the illusion of subject and object to persist. Tak ta benefice rolpa energie neumožňují, aby ta vize subjektu a objektu vydržela. When the rolpa visions manifest, když se manifestují ty vize rolpa, and one experiences oneself as a separate, as a perceiver separate from them, a člověk se vnímá, nebo vnímáme se jako oddělený od těch vizí, they don't allow this illusion to persist. Tak nedovolí ty vize této iluze, aby pokračovala nadále. But that is part of the past, so it's not time to explain this now. Ale to budu vysvětlovat v té části cesty, takže teďka to nebudu dál vysvětlovat. That is the first reason why we use the teaching use the mirror. A to je první z těch důvodů, proč v té nauce tomuto používáme to zrcadlo. To illustrate rolpa energy. K ilustraci energie rolpa. The other two are the illustrations of the wisdoms of quality and quantity that Rinpoche so often talks about. A ty zbývající dvě jsou ilustrace kvality a kvantity, o kterých Rinpoche mluví. Okay. We won't talk about that now. Nebudeme o tom mluvit už teď. Because we need to have a break. Že potřebujeme teďka pauzu. I hope I don't remember, and I ask you, Martin, to remind me the wisdom of quality and quantity when we are talking about the practice of together, the realization. Takže si potom připomenu Eliasovi, aby jsme se k tomu vrátili, že budeme se bavit o praxi Togelu a realizaci Togelu, tady je moudrosti, kvantity a kvality. And also everyone else, if they remember, Martin also remember. Jo, každý si to může ještě pamatovat, ať se na to potom připomene. Okay, now we can have a break. Takže teďka máme přestávku. We can stop the camera and try to remember to turn it over. Before we begin, I want to ask do you all need this to finish exactly at 9? No? How many people need this to end exactly at 9? I have a bus at 9:30 from Florence, and Oh, then no, at midnight, then we have to then nothing, and then midnight. So it would be better for me to get at 9:30, but well, if I will go on midnight. But No, it's better that we try to finish it. But it was like a little difficult, but we won't be able to go so thoroughly through it, but we'll do our best. Nebudeme moct toho probrat úplně tak do hloubky a uděláme to, jak nejlíp bude. There were also a couple of questions that I wanted to answer that were asked me in the break, but then I won't have time to, because it's something that I could have explained, but because of lack of time I didn't explain, but let's jump it, because there is no... Mám tady nějaké otázky, na které jste se ptali o přestávce, které jsem chtěl vysvětlit, ale když budeme mít čas, tak se na to mrkneme a jinak zatím přeskočíme. Okay, we go very shortly through Tawa Gompa Chopa, which is the three aspects of the path. Půjdeme přes Tawa Gompa Chopa, což jsou aspekty cesty. Now we'll talk a little faster. Budeme mluvit trošku rychleji. Okay. Tawa normally means point of view, intellectual point of view. Tawa normálně znamená intelektuální úhel pohledu. And each vehicle has one. A každý náhled, každé vozidlo má nějaký. Dzogchen is so fully aware that any conceptual understanding is a misunderstanding. Dzogchen si tak uvědomuje, že každé konceptuální porozumění je vlastně neporozumění. That in Dzogchen Tawa is the direct realization of the true condition. Tak Dzogchenu Tawa je okamžitě přímé rozpoznání uvedení do té pravé kondice. Intellectual explanations intelektuální vysvětlení je stranou.
And yet, of course, there is oral introduction, which is an explanation. Samozřejmě je k vysvětlení ve formě toho ústního uvedení. But which has the sole purpose of leading us to the direct introduction, which is the realization of the tawa. Ale to má jenom za úkol nás přivést k tomu přímému uvedení, což je uskutečnění toho náhledu tawa. This is why I render tawa as vision. Což je důvod, proč já překládám tawa jako vizi. Though in other vehicles it rendered as point of view. Že u ostatních vozidel se to označuje jako náhled, forma náhledu. Okay, and it corresponds to the direct introduction, the first realization. A to první odpovídá o tom přímému uvedení, první realizaci. Of these true conditions. To je to pravého stavu. And that realization may last only for an instant. A tato realizace může trvat jenom malý okamžik. And it's called vision, even if it lasts only for a vision, and actually, especially when it lasts only for a moment. A říká se tomu vize, i když to vydrží jenom chvilinku. Then, what is gompa? Co je gompa? Gompa is normally rendered as meditation. Gompa se obvykle překládá jako meditace. And in all vehicles, the meditations are something that is applied intentionally by the mind. A ve všech těch vozidlech normálně ta meditace je něco, co záměrně provádíme pomocí mysli. But mind is delusion. Ale mysl je klam, blud. Intentional application is delusion. A to záměrné aplikování něčeho je taky bludné. And it sustains delusion. A podporuje to udržování toho klamu. So, what is gompa in subject? Takže co je čemu gompa? Gompa is maintaining the tawa, the direct realization of the true condition. Gompa je udržování toho náhledu, té pravé povahy tawa. During a session of meditation. V průběhu sezení meditačního. But we won't be able to maintain it all the time. Ale nejsme schopni to udržet celou dobu, neustále. Because the base has two aspects, which are katak and lundrup. Té bázi patří jak katak a lundrup. Not only katak. Nejenom to katak. Lundrup is a spontaneous manifestation among other things. Lundrup je mimo jiné i spontánní manifestace. The energy aspect is manifestation. A ten energetický aspekt je manifestace. So thoughts will arise. Takže myšlenky můžou povstat. When they arrive, we are going to get confused. A když ty myšlenky povstanou, tak z toho můžeme být zmatení. Okay. Now, this has to do with the idea of self-liberation, which is characteristic of subject. A toto má dále je spojené s tou ideou spontánního osvobození, což je charakteristické pro subject. This, when the Buddha Shakyamuni had enlightenment or awakening, když Buddha Shakyamuni hledal vlastně osvícení, probuzení, he was practicing the path of renunciation very strongly. tak silně nasledoval tu cestu řeknutí se. Then he sat under the body tree. Pak když byl u toho stromu body, and said, I won't stand up until I get the fruit. A řekl, že vlastně nevyjde, dokud nedosáhne toho plodu. And then he had all the provocations. A pak měl ty různé provokace. The demons attacking him. Démoni, kteří mu na něj útočili. The apsaras seducing him. A ty the apsaras seducing him. Asurové ho jako sváděli. Apsaras. Apsaras. In Hinduism, apsaras are the musicians of the gods. Apsarové jsou v hinduismu hudebníci boha. And in Buddhism is the daughters of Mara. A v buddhismu jsou to jako ty Máry. And dcery, daughters. Dcery Máry. At any rate, he remained totally aloof. Každopádně zůstal úplně od toho jakoby oproštěn. Aware of their illusoriness. A vědomí se toho iluzorního charakteru toho všeho. And of his own illusoriness as well. A své vlastní iluzornosti. And he went into a deep samadhi. A vešel takhle do hluboké samády. And when he opened his eyes and saw the morning star, a když vlastně potom otevřel oči a viděl střelku,
Instead of perceiving it as something inherently existent and outside himself, namísto toho, aby to vnímal jako něco inherentně existujícího mimo něho, he had this perception, so to say, because it's not truly perception. A měl tady toto vnímání, jako řekněme, ale není to úplně právě slova smyslu toho vnímání jako percepce. Of this true condition, non-dually. Tady toho pravého stavu neduálního. With the morning star there. S tou větřenkou tam. But not outside. Ale ne jakoby venku mimo něho. And not inherently a morning star. Ale ne jakožto inherentně větřenky. And that was self-liberation. A to bylo to spontánní osvobození. And there cannot be other way of liberation. Nemůže být jiný způsob osvobození. Because even the Hinayana defines the nirvana as asamskrita. Protože i v Hinajáně se nirvana vnímá jako něco asamskrita. Uncontrived, non-intentional. Znamená nesložené, nezáměrné. Non-produced, non-created, non-fabricated. Nevytvořené, nefabrikované. Unconditioned and uncompounded. Nepodmíněné, nesložené. All that is included in asamskrita. A toto všechno jsou jako charakteristiky toho asamskrita. If it were Sanskrita, Sanskrita naopak, it will not be liberation. Nebo Sanskrita by nebylo osvobození. Because nirvana would be impermanent. Protože nirvana by byla pomývá. And we will go back to samsara. A šli bychom zpátky do samsáry. When we apply the way of transformation, pokud to nastavíme na vůbec cestou transformace, and we have all the vision of ourselves and the three jnans of pleasure, clarity and emptiness. A máme dělat praxi, máme tu ty tři vize potěšení, jasnosti a prázdnoty. And we look at the mind in a certain manner. A podíváme se určitým způsobem na mysl. These visions were produced and so on. A ty vize, jak byly vytvořeny a tak dále. All these conditions were the result of a training. A v důsledku nějakého cvičení. But when we apply the instruction, it's like someone who is walking and we put our leg so that he trips. Ale když uděláme instrukce, takže vlastně člověk jakoby ví, kde a natáhneme mu nohu, takže jako spadne, se zakopne. And when liberation occurs through the path of transformation, it's also self-liberation. A teď skrze tu cestu transformace, tak tam dochází jakoby takovému osvobození. But Dzogchen is the path of self-liberation because it makes that into its core principle and all the methods it applies are based on it. Ale na Dzogchenu tak je to, takže tady toto je ten ústřední kořenový princip, ale všechny metody, které z toho vycházejí, tak z toho prostě vycházejí. And this is why it is the swiftest method. Takže which method? Swiftest, fastest, a je to taková, proto se to označuje jako taková nejrychlejší, nejsvížnější cesta. Leading to the most complete realization. Vedoucí k té nejplnější realizaci. Okay. So that's clear now. Then when thought arises, takže když povstane myšlenka, we are not in gompa, nejsme v té gompa, which Shoyananke Nobu renders as contemplation. Což je co Shoyananke Nobu označuje jako kontemplaci. In Sanskrit, tawa is drishti, well, it's not drishti, it's, well, okay. Let's leave the Sanskrit because we will have time now. Nebudeme řešit týka Sanskrit. Then, when thought arises, we get in the thought. Když povstane myšlenka, tak si myšlenky chytneme. So we lose the tawa. Tak a tím ztratíme ten tawa. This vision, direct vision of the true condition. To přímou vizi té pravé povahy. The continuity of which was the gompa, the contemplation. Kdy kontinuita tady tohoto byla ta gompa. At that moment we are no longer in gompa. A v tu chvíli nejsme v té gompa. Then what do we do? Tak co děláme? Okay, then in texture, because we have three series of teachings, we cannot explain everything today. Tak a to texture, kdy máme vlastně 3 série nauk, ale to už nemůžeme všechno vysvětlovat dneska. So we leave aside Semde and Longde. Takže ponecháme teďka stranou Semde i Longde. In Menagde, Upadesha Varga. A v Upadesha Varga Menagde. We have texture and Togel. Tak máme části texture a Togel. Okay, in texture, what we do is
we were in the true condition, totally aware of the true condition. Tak pracujeme v tom s tou pravou povahou, zcela vědomí si té pravé podstaty. When the thought arises, we lose sight of it. It gets vague, concealed. A když se povstane myšlenka, tak ztratíme z toho tohleto na zřeteli a jakoby je to zahalené. And what do? We were aware, like the true condition of that energy was manifest when we were in contemplation. A jsme si vědomi, že ta pravá povaha energie Dang se projevovala, když jsme byli v té kontemplaci. So we were aware of the true condition of that energy. A byli jsme si tak vědomi té pravé povahy energie Dang, which is the Dharmakaya, což je Dharmakaya, totally beyond object duality, zcela mimo subjekt, objekt, dualitu, beyond concepts. a mimo koncepty. And now we lose sight of that. A pak to ztratíme toto ze zřetele. We were aware of that stuff, of that energy, Ale ještě tam zůstává ta myšlenka té energie Dang. the true condition of which is Dharmakaya. To pravé povahy, která je Dharmakaya. And when we thought arises, A když povstane myšlenka, we look into the stuff, the constituent of the thought, tak se podíváme na to, z čeho se skládá ta myšlenka. as though to see whether that stuff or constituent is different from the one that was manifest in the contemplation. A podíváme se na to, jestli ten materiál, z čeho je ta myšlenka utvořena, je to stejné jako to, co jsme rozpoznávali, když jsme byli v té kontemplaci. Not looking for an answer in words, A nekoukáme se na odpověď nebo nějaká slova, just looking into it. pouze to pozorujeme. And it may happen A může se stát, that this true condition of that energy, which is Dharmakaya, manifests again. a takže se ta pravá povaha té energie Dang, což je Dharmakaya, se znovu projeví. And Dharmakaya is like a crystal ball. A Dharmakaya je jako ta křišťálová koule. It's not like cell energy where there is someone here and something outside. Není to jako energie cel, je tady něco a něco je venku. So this object duality dissolves. Takže ta dualita subjektu a objektu se rozplyne. And this thought self-liberates. A ta myšlenka se spontánně osvobodí sama o sobě. That is the meaning of self-liberation. Toto je význam toho sebeosvobození. If we are applying sustaining the thought with a lot of energy, Pokud takhle udržujeme tu myšlenku s pomocí hodně energie, that is called a passion. tak to se pak označuje jako vášeň. And then, when the thought liberates, A když se to potom osvobodí, it is the passion that tak je self-liberates. to ta vášeň, která se osvobodí. Okay. Now, at this point, subject and object dissolve like feathers entering fire. A v tuto chvíli se subjekt a objekt rozpustil jako feathers. Why? Like feathers entering fire. Jako pírka, který vstoupí do ohně. Why? Because the crystal ball, so to say, is a symbol. Protože ta křišťálová koule, když to bereme jako ten symbol, It's not like cell energy with subject and object. není jako ta energie cel se subjektem a objektem. The crystal ball doesn't allow for that separation to occur. Ta křišťálová koule nedovoluje tady tomu oddělení, aby nastalo. So automatically they dissolve with the thought Takže se to okamžitě všechno rozpustí s tou myšlenkou. and we remain in the condition, non-dual condition of Dharmakaya. A spočíváme v té neduální kondici Dharmakáry. And when there is subject and object and we give importance to thought, A když je tady subjekt a objekt a dáváme důležitost té myšlence, there is tension, tak je zde napětí, requires duality. které vyžaduje ta dualita. And this is why Chogyam Kenolbo explains A to je proč Chogyam Kenolbo vysvětluje the difference between the Chö of the practice of Chö rozdíl mezi tou praxí Č and the Chö of the practice of Tek Chö. a Č praxi Tek Č. Chö Č means to cut. znamená přetnout. Chö means to break. Č znamená rozlomit. So, Tek is something that is tied up. A tek je něco, co je svázané. For example, a tekshin is a bundle of firewood, Tekčin je nějaká jakoby svazek dřeva na oheň.
Tekshai is a bundle of grass, well, it doesn't matter, name doesn't come. Tekshai je třeba nějaké označení nějakého svazku trávy. And it is as though in this string tying it spontaneously broke. A je to jako, že se tady ten provázek nebo něco, co to drží pohromadě, spontánně rozlomí, rozpadne. All the wood or all the grass felt totally relaxed. A tady to dřevo nebo ta tráva nebo cokoliv, tak se úplně rozpadne a uvolní. Then we are again in the contemplation. A tak jsme znova v kontemplaci. Then another thought arises. A pak se nová myšlenka objeví. And we do the same. A uděláme to stejné znovu. There are three types of self-liberation, three modes or capacities of self-liberation. Jsou tři módy nebo kapacity toho spontánního osvobození. I have explained that in books, but we don't have time now to go through that. Vysvětluji to v knihách, ale nemáme teďka moc čas. Okay. So, if someone managed to bring the practice of texture to the very end, a když někdo tu praxi texture dovede k úplnému konci, suddenly Dharmakaya is fully established, kdy Dharmakaya je plně ukotvena, and no longer thoughts arise to take off away from this realization, a myšlenky již nepovstávají tak, aby nás z této relaxace uvolní, to by vykoplit ven. Because all propensities for them to manifest have been exhausted, protože všechny ten potenciál drive k tomu, aby se toto projevovalo, tak jsou už vyčerpaný. we will have the realization of Dharmakaya, but not of Rupakaya. A budeme mít tímto realizaci Dharmakaya, ale nikoli Rupakaya. And therefore, we will attain the value of the infinitesimal particles. A dosáhneme tak těla nekonečného množství částic. Which means that all the infinitesimal particles constituting our body, takže všechny ty nekonečně malé částice, které utváří naše tělo, disperse and the body disappears. Se rozpustí, rozpadnou a tělo se rozpadne, zmizí. I am not aware of anyone that has attained that realization in long time. Nejsem si vědom nikoho, kdo by v poslední dlouhé době takovéto realizace dosáhl. So maybe it's very difficult now because of the strength of the passions in the Kali Yuga. Takže možná je to velmi těžké díky nebo kvůli té síle těch vášní v Kali Yuze. And the distractions that there are and everything. A rozptýlení, které tu všude je a tak dále. Okay, so that means there is Dharmakaya but not Rupakaya. Takže máme, je tady realizovaná Dharmakaya, ale nikoli Rupakaya. We don't attain a body of light. Nedosáhneme tímto tělo světla. Just the body dissolves and Dharmakaya remains. Takže to tělo se rozpustí a jenom ta Dharmakaya zůstane. We can assume that from Dharmakaya maybe some tulku can arise. My možná můžeme myslet, že z Dharmakaya se nějaký tulku povstane. But simply the Nirmanakaya aspect, the Rupakaya aspect of our existence will dissolve. Ale že ten aspekt Rupakaya, ten materiální aspekt naší existence se rozpustí. So normally we have to practice Togel. Takže normálně musíme praktikovat Togel. If we want to solve samsara. Pokud chceme tu samsáru úplně vyčerpat. But before we practice Togel, ale než můžeme praktikovat Togel, I want to say not practice, explain Togel, explain before someone practices Togel, and before I explain that, I want to explain something else. Ale předtím, než někdo začne praktikovat Togel, než začne něco vysvětlovat, chci říct něco jiného. The practice of Chöd is very useful as a preparation for Togel. Praxe Chöd je velmi praktická jako příprava na Togel. Tek je totally indispensable. A tek je naprosto nevyhnutelné k tomu. But Chöd can be very, very useful. Ale i Chöd může být velmi užitečné. Because in Chöd we have the self-liberation of tek Chöd. Protože v Chöd máme to spontánní osvobození tek Chöd. With very intense energy. S velmi intenzivní energií. So the person, for example, is in absolute dread. Takže osoba je v naprosté hrůze. And apply the instruction. A aplikuje ty instrukce. And there is self-liberation. A je tam to spontánní osvobození. So, if we get self-liberation at the maximum energy,
Když dosáhneme osvobození nebo spontánní osvobození při maximální možné energii, then whenever we come to that threshold, to that level, which is a threshold of intensity, of dread or anguish, tak kdykoliv se dostaneme do tady tohoto extrémního bodu nějakého toho úzkosti nebo hrůzy, we can have some guarantee nebo hustoty, tak můžeme mít určitou záruku, that self-liberation will occur. že se tady to sebeosvobození jako odehraje. Okay. We don't have time to get into the practice of church, which combines the principles of Hinayana, Mahayana, Vajrayana and Dzogchen. Nemáme teďka čas se věnovat ještě praxi church, která kombinuje aspekty Hinayany, Mahayany, Vajrayany i Dzogchenu. Because even though the name is to cut, protože i když to jméno naznačuje jako něco přeseknout, when liberation occurs, kdy to osvobození potom nastává, it does so in the textured manner. Dělá to tím způsobem texture. This was also explained by Rinpoche in those teachings I am referring to. Což vysvětluje Rinpoche v těch naukách, na které se odkazují. Not the thing of the threshold, but the other thing. Ne, tady to vysvětlení toho prahu, ale ty ostatní věci. Okay. Then in texture, divisions of role by energy manifest. Tak texture se objeví ta oblast energie rolpa. If we don't have a good capacity of self-liberation, když nemáme dostatečnou kapacitu sebeosvobození, they shatter us. Tak nám to zatřese, I don't mean the physical body, I mean the mind. Ale myslím mysl. Okay. Why? Because, as we said before, they have this dimensionality that doesn't allow the subject that experiences itself as separate from the vision to persist. Takže jak jsem už předtím vysvětloval, tak se tam objevuje ta dimenzionalita těch vizí, které neumožňují tomu subjektu, aby vydržela ta dualita. You mean together, not fracture. But the first thing when the vision arises, we will perceive it as external. Ale ta první chvíle, když ta vize povstane, tak ji můžeme vnímat jako externí, jako něco vnějšího. But the dimensionality of the vision and the intensity of the energy level, ale ta dimenzionalita té vize a intenzita té energetické úrovně will not allow this duality to persist. Nedovolí té dualitě, aby vytrvala. It will automatically dissolve the subject and there will be total integration in the vision. Vlastně dostane k tomu sloučení, sjednocení toho subjektu a dojde k úplné integraci té vize. In a condition of total pleasure. Do stavu úplné blaženosti. So this is called Tilde Drakpo. To se označuje jako Tilde Drakpo. Tilde is the spontaneous activities of the Buddha which are beyond action. To je spontánní aktivita Buddhy, miliony nebo miliardy činů. Because the visions are actually the Sambhogakaya. Because the visions are actually the Sambhogakaya. Vize jsou vlastně Sambhogakaya. The Buddha. And also called the Trova dynamics of the Dharmata. A rovněž to označuje jako hněvivá dynamika Dharmaty. Because these visions are in the bardo of Dharmata. Tyto vize jsou v bardu Dharmaty. And Trova means wrathful. A Trova znamená hněvivé. So, what happens is that when I feel separate from the vision, co se stane, že když se cítím oddělený od těchto vizí, these circumstances don't allow that to persist. Tyto okolnosti nedovolí tomu, aby to dál přetrvávalo. They turn that into conflict. Stanou se konfliktní. So, and this goes to a threshold and takže se to jakoby stupňuje až po takovou hranici, kde se to osvobodí. And then we remain totally integrated with the vision. To zůstane vlastně zcela sjednocení, integrovaní s tou vizí. And this is why this is so effective. A to je důvod, proč je to tak efektivní. Because we cannot remain in duality. Protože nemůžeme zůstat v dualitě. It's impossible. We cannot get distracted. Nemůžeme se rozptýlit, nebo dosáhnout tam rozptýlení. In texture, a thought arises. Texture, tak nás povstane myšlenka. And I have to apply
mindfulness. A musím aplikovat všímavost. Tempa. Tibetštině. In order to recognize the thought, Abych rozpoznal tu myšlenku, its true condition, její pravou povahu, for the thought to liberate. aby se ta myšlenka osvobodila. So we can be distracted and lose time. Takže můžeme se rozptýlit a ztratit tak čas. And there isn't so much energy and there is not this dynamic A není tam taková energie, taková dynamika, that is forcing the illusion to liberate as soon as it arrives. aby to odnutilo ten blud, aby se osvobodilo okamžitě tak, jak povstane. Okay. So, this is why this is so powerful. Every time the subject dissolves, Je to tak mocné, protože kdykoliv ten se subjekt rozpustí and there is only the vision, we are totally integrated in it. a je tady jen ta vize, ze kterou jsme zcela integrovaní, And we are in total pleasure. tak jsme úplné potěšení nebo blaženosti. The Senyi integrates into the Chonyi. Tak Senyi se integruje s tím Chonyi. Okay. Senyi or Chittata, Chittata nebo Senyi, or Chitta Eva also in Sanskrit, is the nature of mind. což je přirozenost mysli, podstata mysli. And Dharmata is our true condition, Dharmata je náš pravý stav, which is projected in a seemingly external dimension který je promítaný do zdánlivě vnější dimenze, as the vision. jako ty vize. Then, the moment we get integrated, A kdy tady takto se integruje, the Senyi, the nature of mind, which depends on the body, tak to Senyi, ta podstata mysli, která ale závisí na těle, because it resides in the heart, protože to spočívá v srdci, is integrated into the Dharmata, tak je the integrováno s Dharmatou, Chonyi, s Chonyi, which is the true condition of phenomena. což je pravá povaha jevu. Okay. This Rinpoche didn't explain in those teachings. Toto je v těch naukách nevysvětloval. He explained that in a little book called Verna. Vysvětloval to v malé knížečce Zenka. Okay. So, when we go on with this practice, Takže když následujeme nebo pokračujeme v takovéto praxi, of course, these dynamics only manifest when the visions are quite developed, not in the first vision. It manifests at a certain point. takže tady ta hněvavá dynamika se objeví až s nějakým rozvojem, ne nutně s tou první vizí, ale až po nějaké době. But then, this happens again and again and again and again Until se opakuje znovu a znovu. Until the point at which the subject that is experienced as separate from the object Až do chvíle, kdy ten subjekt, který se vnímá jako oddělený od toho objektu, no longer arises. Znovu už nepovstává. If we attain that while we are still alive, pokud toto dosáhneme, dokud jsme ještě naživu, then because the Chittata tak poté, jelikož Chittata is fully integrated in the Dharmata, je plně integrovaná s Dharmatou, and we are in the end of the fourth vision of Togel, a jsme na konci čtvrté vize Togalu, that fourth vision is called exhaustion of vision. tak ta čtvrtá vize se označuje jako vyčerpání vizí. We are no longer seeing deities, My nevidíme již božstva, but just a mass of light. ale pouze masu světla. Then when the Senyi, the nature of mind, fuses into the Chonyi, A když Senyi, ta přirozená smysl, se sjednotí s tím, fuses, to fuse, yeah. to become dissolving, Yeah, wait for the second term. the Dharmata. yes, the nature of mind dissolves into fuses with the nature of phenomena. Jo, takže ta podstata mysli se sjednotí s tou podstatou jevu. Then the mass of light Tak ta masa světla take the shape of the physical body, získá tvar fyzického těla and the physical body disappears. a fyzické tělo se rozpustí nebo zmizí. And then we have a Nirmanakaya or Rupakaya of light. A pak máme Nirmanakaya nebo Rupakaya světla.
We said the true condition of Rolpa energy is the Sambhogakaya. Říkáme, že pravá povaha Rolpa energie je Sambhogakaya. But Sambhogakaya, well, there are different explanations, but according to some explanations, it's beginningless. Jsou různé vysvětlení, ale podle některého vysvětlení tak je to jakoby nemá to počátek. According to other explanations, it has no beginning. It has a beginning but no end. Podle některých jiných vysvětlení to má začátek, ale nemá to konec. But the body of light has a beginning and an end. Ale tělo světla má začátek a konec. So it's a Nirmanakaya of Rolpa energy. Takže je to Nirmanakaya Rolpa energie. Which is not as our Nirmanakaya that we have normally. Takže to není ta Nirmanakaya, jakou normálně máme. Which is of cell energy. Která je vlastně cell energie. Yeah. Okay. And that is called the total transference. A to se označuje jako úplná transference, úplný přenos. Because we are practicing in the bardo of Dharmata. Že praktikujeme v bardu Dharmaty. If we don't reach that final realization of Togel, pokud nedosáhneme tady této úplné konečné realizace Togelu, we die in the bardo of Dharmata, tak zemřeme a v bardu Dharmaty and we continue this process in the bardo of Dharmata. Pokračujeme v tomto procesu v tom bardu Dharmaty potom. And the integration is complete in a maximum of 7 days. A ta integrace se dokončí nejpozději za 7 dní. And then that is the famous body of light. A to je to slavné tělo světla. Different from total transference. Což je odlišné od toho velkého přenosu. The result is the same, a body of light that transmits teaching. A ten je stejný, že to tělo světla, jak je v nauce, to those who have the capacity to perceive it. Že vlastně předává nauky tomu, kdo má kapacitu to vnímat. And those for so long as there are beings who live in the same dimension. A to tak dlouho, dokud jsou bytosti, které žijou v této stejné dimenzi. And who need this teaching. A které potřebují tyto nauky. That this body of light is capable of transmitting. Že kdy to tělo světla je schopné předávat. And that there are beings who have this capability of realizing the body of light, of entering into contact with this body of light. A jsou takové bytosti, které mají kapacitu komunikovat, kontaktovat, přijímat od toho těla světla. For transmitting this teaching. A předávat, vlastně dostávat nauky. Okay. Then, when that happens, a když se to stane, this is the highest, the total transference is the highest realization. The body of light is the immediately lower realization. Takže zatímco ta ten úplný přenos je ta nejvyšší realizace, tak to tělo světla je vlastně nekapitní. But the result is the same. Ale výsledek je stejný. The difference is the way in which it happens. Rozdíl je v tom ten způsob, jak se to stane. In the case of the total transference, v případě toho úplného přenosu, velkého přenosu, the body dissolves when we are alive, tak se to tělo rozpustí zatímco jsme naživu, in front of the disciples, přímo před žáky, and there are no remains. A nejsou žádné zbytky, které zůstanou. No nails or hair. Ani nechty nebo vlasy. Nothing. Nothing, vůbec nic. In the case of the body of light, v případě toho těla světla, this happens in the afterdeath, tak se to stane až po smrti. And the nails and hair, a nechty a vlasy, which are the only parts of the body that do not feel, které jsou jediné části těla, které necítí, and that always growing outside to the outside, které vždy rostou jako ven, as impurities, jakožto takové jako nečistoty v úzovkách, they remain. Tak ty zůstanou. Okay. But when we are already in the fourth vision, ale když jsme už ve čtvrté vizi, and develop it to a certain extent, a rozvinuli jsme ji do určitého stupně, these three types of energy overlap. Tak tady ty tři typy energie se překrývají. Or fuse. A zpívají. And what does that mean? Co to znamená? That means that the Rolpa energy is manifesting the non-duality which is proper to the Dharmakaya. Že ta Rolpa energie se manifestuje v nedualitě, která je ta Dharmakaya.
And the cell energy A energie cel manifests the two wisdom which are inherent in the Sambhogakaya, ty moudrosti, které jsou inherentní Sambhogakaya. which are called the wisdoms of quality and quantity. A ty dvě moudrosti se označují jako moudrost kvality a kvantity. Okay, and those two wisdoms are playing with this little mirror. A tyto dvě moudrosti jsou vysvětleny tímto malým zrcadlem. Rinpoche explained in those teachings Vysvětluje Rinpoche v těchto naukách, that the wisdom of quality že moudrost kvality may be compared with a little mirror může být přirovnána k malému zrcadlu, which can reflect an ant které může zrcadlit jak mravence, or Mount Kailash anebo Mount Kailas, horu Kailas, or the Via Láctea, the Milky Way, anebo Mléčnou dráhu, or no matter how big the object or how small it can reflect it, bez ohledu na to, jak ten objekt je velký nebo malý, tak to může zrcadlit promítnout, without changing its size. aniž by to změnilo svou velikost to zrcadlo. If we want to put that cushion inside a yak horn, Pokud bych tady tu nějakou teku nebo něco dal do jačí yak horn, do většího rohu, it's impossible to put it inside because this is big and the inside of the horn is small. není možné to tam strčit, protože tady ten polštář nebo něco je velký a ten vnitřek toho rohu je malý. But when someone gets this level of realization, Ale když někdo dosáhne této úrovně realizace, we have the example of Milarepa, máme příklad Milarepy, who he protected himself from the hail ale kdy se chránil před kroupama, by getting inside the yak horn kdy se schoval do většího rohu, without his body becoming smaller, že se zmenšilo jeho tělo, or the horn aniž by se zmenšilo jeho tělo, without the body becoming smaller, or the horn becoming bigger. anebo se ten roh zvětšil. This is impossible. To je nemožné. It is as impossible as the 5 stigles Je to stejně with no basis. nemožné jako těch 5 tygle bez těch mezer mezi nimi. Is Rolpa dimensionality manifesting on the cell level. A toto je ta dimenzionalita Rolpy, která se manifestuje na úrovni cel. In the book of the Karampas, V knize Kadampy, not the so-called new Karampas, rozhodně ne té nové Kadampy. the original Karampas were the followers of Atisha. Původní Kadampa následující Atisha. It says that Atisha God put his perfect body inside a satsa mold. Tak se říká, že vlastně dal celé své tělo do caca výlisku nebo formičky. You know what it is? It's for making little things, two things that Máte dvě části, které spojíte. with clay and ashes. Z jílu a popele a tak. Then you produce little figures with this mold. A pak s tímhletím vlastně máte formičku, z níž děláte malé figurky. That like Milarepa, he put his body there also in the same way, Milarepa byl takhle stejným způsobem na své tělo, with the same conditions. stejným způsobem. But the important thing, that's why I mentioned, Ale ten důležité je, to už jsem zmínil, is that at the end he said, this that you have seen today, a on říkal, že to, co jste viděli dneska, I can promise in front of all realized beings of India and Tibet, můžu to všem osvíceným bytostem Indie a Tibetu slíbit, was no miracle whatsoever. to nebyl vlastně žádný zázrak. It was nothing else than the true condition of reality. Nebylo to nic jiného než pravá povaha skutečnosti. Okay, that is the wisdom of quality, and the wisdom of quantity a moudrost kvantity is like if I put this finger here, this can reflect one finger, Když ten prst dám sem, tak to může odrážet jeden prst, but now it can reflect 5 fingers, ale když to dám dál, tak už to může odrážet 5 prstů and it can reflect one face, a může to takhle odrážet jednu tvář, or it can reflect
as many faces as possible so far as they are far away. A může to odrážet, kolik chce tváří, pokud jsou dostatečně daleko. Sufficiently far away. Dostatečně daleko, když jsou. Okay. So, when we get this realization, a když dosáhneme této realizace, it's like Milarepa, whose core, there was only one corpse, tak bylo jenom jedno tělo, and it was cremated in many places. ale bylo kremováno pohřbeno na mnoha místech. This is also impossible, To je rovněž nemožné, but it's characteristic of this dimensionality of Rolpa ale energy, je to rovněž charakteristické pro tu dimenzionalitu Rolpa energie, manifesting on the cell level. když se manifestuje na té úrovni cel. Okay. So this is this full realization. Takže toto je ta úplná realizace. Then people see miracles, they are seeing miracles, Takže lidé si pak myslí, že vidí zázraky, but the person is not making any miracle. ale ten člověk nedělá žádné zázraky. So this is more or less what I wanted to say. Takže to je víceméně to, co jsem chtěl říct. Maybe it would be worthwhile to add something else and leave some time for questions. Takže možná by bylo dobré ještě udělat, když něco nechat chvilku na otázky. The difference between the nature of mind and mind, Rozdíl mezi přirozeností mysli a myslí, which is the difference between samsara and nirvana, což je rozdíl mezi samsárou a nirvánou, is like, can be also simplified with a mirror. tak je to něco, jak když jsem to tady znázorňoval tím zrcadlem. Yes. Is the two functionings Jsou tam ty dvě funkce, that we explained at the beginning, co jsme vysvětlili na začátku. the functioning of samsara, the functioning of nirvana, No. Fungování samsáry, fungování nirvány, that can manifest in the base. které se může manifestovat v té bázi, z té báze. Okay. The true condition is the mirror, which is not dual. Pravou povahou je to zrcadlo, které je neduální, But as reflection arises, ale jak se objeví nějaký obraz, that produces the illusion, or the illusion, that the reflectant capacity of the mirror tak to produkuje vlastně iluzi, kterou ta zrcadlící kapacita, schopnost toho zrcadla, is a soul or mind or subject nebo mysli, subjektu a tak dále, at a distance of the object. má jako vzdálené od toho objektu. Actually, there is, in the mirror there is no distance. Ale ve skutečnosti v tom zrcadle není žádná vzdálenost. All reflections arise in the reflectant capacity of the mirror. Všechny ty projevy se zrcadlí v té zrcadlícím kapacitě, zrcadlící schopnosti zrcadla. And if we are in that condition, we cannot accept or reject. A když jsme v tomto stavu, nemůžeme nic přijímat nebo odmítat. We cannot go up in samsara or down in samsara. Nemůžeme jít nahoru nebo dolů v samsáře. We are in nirvana. Jsme v nirváně. But when this illusion of duality arises, Ale když povstane tady tato iluze duality, we accept and go up in samsara a tak něco přijímáme a jdeme nahoru v samsáře, and reject and go down. a odmítáme a jdeme dolů. So this is delusion. Takže toto je ten blud nebo klam. And moreover, then there are many streams of consciousness, Navíc je mnoho různých proudů vědomí and each of them occupies it's like a point in the mirror. a je to jako body v tom zrcadle. It knows and perceives by virtue of this single capacity of the mirror, which is the Dharmakaya. Vnímá to díky té jedné kapacitě zrcadla, kterou je Dharmakaya. Which is the nature of mind. Což je to přirozenost mysli. But each has a different perspective Ale každý má jinou perspektivu. with regard to the reflections. Co se týče těch odrazů. So I perceive from here, Takže já vnímám odsud, and you perceive from there. ale ty vnímáte tady odtamtud. At the same time, I cannot perceive from where you are perceiving, A já nemůžu ve stejnou chvíli vnímat to, co vnímá z té pozice, odkud vnímáte vy. and you cannot perceive from where I am Ale perceiving. zase nemůžete, odkud vnímám já. And when you become enlightened, I don't become A enlightened. když vy se stanete osvíceným, tak já se nestanu osvíceným. And if I become enlightened, you don't necessarily become A enlightened. když já dosáhnu osvícení, tak vy nutně nedosáhnete osvícení. Okay. Because we are different mental streams. Protože jsme různé proudy mysli.
But they are no more than different appearances that arise by virtue of the same mirror. Ale nejsou nic jiného než různými odrazy té schopnosti do zásluhy toho zrcadla. This is why in the mirror, not in the mirror, in the crystal, Rinpoche says, to je proto, že Rinpoche takhle říká u toho křišťálu, that the basis is simultaneously universal and individual. Říká, že vlastně ta váza je zároveň univerzální a individuální. It's universal because there is only one mirror. Je univerzální, protože je jenom jedno zrcadlo. Only one nature of mind. Pouze jedna přirozenost mysli. Only one dharmakaya, which is the true condition of the nature of mind. Pouze jedna dharmakaya, což je pravá povaha přirozenosti mysli. But there are many mental streams. Ale jsou mnoho různých mentálních proudů. And we can only experience the base from the perspective of our mental stream. A můžeme tady tu perspektivu, tady toto zažívat pouze z perspektivy toho našeho mentálního proudu mysli. So the base is universal because it is single mirror. Takže ta báze je univerzální, protože je jenom jedno zrcadlo. But it is individual because we can only experience it from the standpoint of our own mental stream. Ale je jednotlivé, protože to můžeme zažívat pouze z perspektivy toho našeho proudu mysli. Okay. Now we can leave a little time for questions, but not because... Máme takový na otázky, ne zase moc. I have one question. It's more related to you than to the subject, because you have been following the Dzogchen teaching a long time. What was the biggest moment or event in your life that helped you to make the biggest progress in your practice? Co byl největší progres v praxi, která umožnila? When I had the most intense experience of anguish I ever had. Když jsem měl ten nejintenzivnější prožitek úzkosti, který jsem kdy měl, nebo hrůzy. And it's what I explained before, yeah, that after when I had this pain, I had this experience before. A jak jsem když se toho předtím, když jsem měl tady tu bolest a tu zkušenost předtím. So I think anguish, dread, and all of those experiences are most helpful. There is nothing more helpful than that. Takže tady ten úzkost, hněv, úzkost a hrůza a tak dále jsou ty nejhodnotnější věci, které můžeme mít, není nic lepšího vlastně. So far as we don't get into a chain reaction, pokud se nedostaneme do té řetězové reakce, and so far as we can keep calm and apply the instruction, pokud se dokážeme udržet klid a aplikovat instrukce, které máme. and mainly so far as we receive the blessings of the true condition, A pokud jsme udrželi požehnání do toho pravého stavu, which if we have a human guru, the human guru is the door of the link for the blessings to arrive. pokud máme toho živého učitele, gurua, který je tím mostem, pojítkem k tomu požehnání. And this is why it is so important to keep the samaya. A proto je důležité držet samaya. Because if we don't keep the samaya, this pipe to the source of the teaching gets blocked. Pokud nedržíme samaya, tady tento kanál k tomu zdroji, tak to zablokuje. Okay. Yeah, I think that is the question. Já bych se chtěla taky zeptat, kdybyste mohl přeložit. On říkal, že když prostě praktikuješ tekčo, tak, takže ve čtvrtém stupni se vyčerpává vize. No to bylo to gal. Prosím? To byl to gal. To byl to gal už, jo? Yeah. In the fourth vision there is the exhaustion of vision, but this is related to the gal, not tekčo. Can you say that again? Yeah, there was the fourth vision, like the exhaustion of vision, is part of Tögal, not texture. Yeah, there are 4 visions in texture, Jo, and there are 4 visions in Tögal. Jsou 4 vize texture a 4 vize Tögalu. But in texture they are not visions. Ale v texture nejsou to vize. And when you reach the end of the last vision in texture, když dosáhnete konec toho, těch poslední vize texture, you get the value of infinitesimal particles that we talked about before. Tak dosáhnete to tělo těch nekonečně malých částic. And when we get the end of the last vision in Tögal, a když dosáhneme ty poslední vize v Tögalu,
because there is actually vision, že tam jsou vlastně ty vize, then we get the total transfer. tak dosáhneme toho úplného přenosu nebo transference. I'd like to ask you one more question. Yeah. How do you recognize that you are practicing the tracture well? Jak poznáte, že se praktikujeme to tracture dobře? I didn't explain this before, but if you practice shamatha, Nevysvětloval jsem to dřív, ale když vy praktikujete šamatu, you get a calmer and calmer and calmer mind, tak máte klidnější a klidnější mysl. and you can reach a condition where there is no longer thought, A dostanete se do stavu, kde nepostává žádná další myšlenka. and no longer a subject-object duality. A ani ta dualita subjektu a objektu. If that happens, this condition pertains to samsara, Pokud tady toto stane, tak tenhle ten stav patří do samsáry. and it's called the neutral condition of the base of all. A označuje se to jako neutrální stav základu všeho. Kunkyabling. In texture, Takže you have tension, máte napětí and this tension instantly dissolves, tak máte to napětí, které se okamžitě rozpustí. and you remain in total non-duality. A spočíváte v úplné nedualitě. Then you can be sure this is the Dharmakaya, A můžete si být jistí potom, že to je dharmakaya, not kunji. a ne kunji. Most people that have kunji believe this is the Dharmakaya. Mnoho lidí má to kunji a myslí si, že to je dharmakaya. And Jigme Limpa predicted that this would happen a lot in our time. A Jigme Limpa predikoval, že toto nastane velmi často v naší době. So the only way to be sure is that if there is tension and they instantly break, and there is this realization of the true condition, the first moment is Rigpa, is Dharmakaya. A jediné, jak to rozlišit, je, když je tam to napětí a to se pak okamžitě uvolní a je tady ta rigpa, tak to je ta dharmakaya. Then after that, kunji may manifest for a moment, Pak se může manifestovat to kunji. and then samsara can arise from the base of all. A pak se může samsára začít manifestovat z toho základu všeho. And then we are again in samsara. A pak jsme znova v samsáře. And it will happen because unless we die in that moment, A to se stane, protože pokud v tu chvíli nezavřeme, we have Lundrup aspect. tak máme ten aspekt Lundrup. And we have karmic propensities. A máme karmické tendence. So there is no way we can avoid that. Takže není žádný způsob, jak se tomu vyhnout. But we continue to practice. Ale pokračujeme v té praxi. We become an ever greater capacity of self-liberation. A zvyšuje se tak ta kapacita pro to spontánní osvobození. Then we develop the three capacities of self-liberation. A rozvineme ty 3 kapacity spontánního osvobození. And then if we practice together, we can achieve this total A když integration. pak budeme praktikovat together, tak dosáhneme té úplné integrace. No, můžeme dosáhnout. We have time only for one more question because it's 5 to 10, 5 to 9, Dedication. Huh? And dedication. and dedication. So only if it's a very small question. Takže pokud je nějaká krátká otázka, Okay, no question. takže není. We should always remember when we dedicate merit, Měli bychom si pamatovat vždycky, když věnujeme zásluhy, we have the intention of offering all the merits we made through the created through the practice. tak máme záměr věnovat všechny ty zásluhy, které se dosáhly v rámci té praxe, To all sentient beings. všem cítícím bytostem. Because if we want to take this merit for us, Protože pokud si ty zásluhy chceme nechat sami, for ourselves to get realized first, abychom my se jako dosáhli realizace jako první, this selfishness and egotism tak tady to sobectví a egotismus, will destroy them. egoismus taky zničí. If we offer them to all beings, Pokud je nabídneme všem bytostem, that will multiply them. tak se taky to znásobí. So we have to develop, this is the most important, to develop this intention. Takže je nejdůležitější rozvinout tady tento záměr. We know Rinpoche always speaks of the three sacred, the word doesn't come,
which are the refuge in bodhicitta, the main practice and the dedication of merit. Když mluvil jsme o těch 3 základních prvcích, což je jako útočiště bodhicitta, základní praxe a věnování zásluh. Then the dedication of merit, I mean the main practice is Rigpa. Takže ta hlavní praxe je Rigpa. And the dedication of merit is this. A věnování zásluh je tady toto. So when we say the mantra, takže a když pak říkáme tu mantru, this is not for dedicating merit. To není pro věnování zásluh. This is for validating them. To je pro jejich jako splnomocnění. We dedicate merit through our intention. Věnujeme zásluhy skrze náš záměr. Then with this intention very strongly, a když je tento záměr velmi silný, we relax. Se uvolníme. If we have some capacity of staying in Rigpa, we stay in Rigpa. Máme-li nějakou kapacitu spočívat dále v Rigpě, tak spočíváme v Rigpě. And in that condition we pronounce the mantra, which is like a seal of validation. A v tomto stavu potom zníme tu mantru, což je jako pečeť pro to ověření nebo spečetění. It is like when someone, for example, gets a title at the university, a grade, and then they put a seal on his diploma. To je, když je někdo na univerzitě a teďka dostane nějaký ten titul, ale na ten diplom on dají nějakou tu pečeť. Or they give you a visa, they put a stamp on your passport. A nebo když vám dávají víza, tak vám dají do pasu razítko. And then, or whatever document is validated with a stamp. A nebo jakýkoliv dokument, který je ověřený nějakým razítkem. So this is what we do with the mantra, let's say, because we have only 2 minutes. Takže toto se dělá po mantrou. Máme 2 minuty. Gracias. De nada. We can stop. Thank you. Thank you. Thank you.